na ligy. AAA Auto. Rozumíme autům. Dobrý večer. Česká futsalová reprezentace dokázala celkem třikrát v historii postoupit na mistrovství světa a teď je tady pokus číslo 4. Svěřenci trenéra Tomáše Neumanna dokázali v sobotu v Zadaru vybojovat cenou remízu 2-2 a tak je boj o postup do Litvy stále velice otevřený. Teď nás čeká odveta v Brně a musíme říci, že proti českému týmu stojí velmi zkušený a silný soupeř, tedy Chorvaté s hráči z nejvyšší španělské i italské soutěže. No a je tady samozřejmě také situace kolem covidu, kdy ještě dopoledne pořádně nevíte, kdo bude hrát, takže velmi těžká pozice pro celý realizační tým. Co je ale dnes jasné, že nebude hrát kapitán českého týmu Lukáš Rešetár, který v Zadaru viděl červenou kartu. Sečteno podtrženo, bude to zase obrovský boj o postup na světový šampionát, s tím bude souhlasit i David Cupák. Určitě, dobrý večer, dneska nás čeká velmi těžké utkání. Bude to hodně takticky svázané utkání jako v Zadaru, kde náš český tým bude vycházet především dobře ze zabezpečené obrany a bude čekat na šance, na breakové situace a na standardní situace, které kluci určitě dobře umí zvládat. Brance zastoupí podle mě dneska Ondra Vahala, si myslím, protože se vrátil uzdravený a hlavně místo vykartovaného Lukáše Rešetára se objeví na palubovce Honza Janovský, který má velké zkušenosti především z polské ligy, kde už několik let dělá kapitána mistrovi polské ligy, takže je to pro nás velmi těžké utkání, ale věřím, že na domácí palubovce toto utkání zvládneme a postoupíme si a ten vysněný postup do Litvy zvládneme. Bohužel bez diváků tady ve Vodově ulici, to samé ale nastalo také v Zadaru, kde, jak už jsem říkal, český tým vybojoval cenou remízu 2-2. Češi vstoupili výborně do zápasu, když po 12 minutách vedli 2-0. Asistence Tomáše Vnuka využili Radim Záruba a Lukáš Rešetár. Chorvaté ovšem dokázali vyrovnat. 34 vteřin před pauzou snížil z 10-metrového kopu v Česku dobře známý Tihomir Novak, na kterého ve 27. minutě navázal Mar Duraš. Skvěle se uvedl mladý golman Lukáš Němec, který zastoupil na poslední chvíli indisponovaného Ondřeje Vahalu a kopu důležitých zákroků korunoval chycenou penaltou. Jedinou kaňkou na futsalovém dramatu byl výkon španělských rozhodčích, kteří po velkých zmacích vyloučili kapitána Lukáša Rešetára. Prakticky ještě hodinu před důležitým utkáním trenér reprezentace nevěděl, s jakým týmem vlastně vstoupí do klíčového utkání pro mistrovství světa. Pane trenére, pozitivní zprávy. Vrací se David Drost a Jan Janovský, kteří by měli nahradit Lukáša Rešetára. No, je to určitě jako strašně, strašně dobrý, protože po tom zápasu v Chorvatsku jsme přijeli velmi zdecimovaný. Řešili jsme do dneška výron Matěje Slováčka. V podstatě, jak si říkal Honzo, jsme nevěděli, s kým nastoupíme, protože až tady u haly vlastně jsme dostali od UEFA povolení pro Lukáše Němce, který nebyl připravený, a mimo to, že bojujeme proti Chorvatsku, tak bojujeme prostě s vnějšími vlivy a ty testy jednou jsou pozitivní, druhý den negativní, třetí den zase negativní, pak pozitivní, negativní, a je to strašně, jsem strašně unavený, nikdy jsem nebyl takhle unavený, protože jsem se soustředil jenom na tu hru a na mužstvo, ale tady to nejde a tady prostě do toho vnikají okolní vlivy a je to strašně nepříjemný. Vy jste zmínil Lukáše Němce, který předvedl výborný výkon první zápas v Chorvatsku. Dnes ovšem bude chytat Ondřej Vahala. Co rozhodlo pro Ondru? No, dali jsme Ondru dohromady, protože ten nebyl taky úplně fit a proto chytal Lukáš v Chorvatsku, ale my potřebujeme ten tlak trošku těch Chorvatů eliminovat a občas si s tím Ondrou pomoct a to přece jenom máme nahraný a kluci v tomhle věří víc tomu Ondrovi. Máte v zádech dobrý výsledek, ale také možná trochu zrádný výsledek 2-2, tak jaká bude dnešní taktika, aby to dopadlo tím vysněným postupem? Určitě se odpíchnout zase od té výborné obrany, eliminovat ty individuální schopnosti chorvatských hráčů a využít naopak našich standardních situací a samozřejmě přechodových fází. Patrik, díky, hodně štěstí, ať se daří. Děkuju. Před malou chvílí jsme se dozvěděli velmi zajímavou informaci, také
Druhý z dvojčat Drozdových, Pavel, dostal negativní test na koronavirus, ovšem stalo se to bohužel o 10 minut později, než bylo potřeba, takže český tým nemohl tohoto hráče napsat na soupisku pro toto barážové utkání, což je opravdu veliká škoda, protože Pavel Drozd je zdravý, může hrát, ale bohužel nastoupit teď nesmí. Je to, Davide, opravdu hodně zvláštní doba. Je to velké oslabení pro náš tým, navíc chybí kapitán Lukáš Rešetár, takže je to velmi nepříjemná situace. Na druhou stranu se do reprezentace k dnešnímu utkání vrátil Honza Janovský, což je velké posílení, co se týče rozehrávky, přehledu a zkušeností na hřišti, a do branky vlastně místo Lukáše Němce dneska nastupuje již uzdravený Ondra Vahala. Takže i tohle si myslím, že by mohlo pomoct hlavně při hře s Ondrou s nohou, kterou on má vynikající. Tohle je trenér chorvatského národního týmu Mato Stanković, který byl pod palbou kritiky po tom prvním zápase doma v Zadaru, kdy to skončilo v úvozovkách pro Chorvaty pouze 2-2, no a fanoušci futsalu spustili na sociálních sítích velký atak tohoto trenéra, že nezvládl zápas, a pustili se i do největší hvězdy týmu Dária Marinoviče, takže není to také úplně jednoduché pro Chorvaty, kteří samozřejmě také musí řešit testy na koronavirus, a také jim jeden hráč pro dnešní utkání vypadl, ale není to nikdo z těch největších hvězd, takže Chorvaté tedy připraveni v plné síle. Český národní tým, jak už bylo řečeno, postrádá mimo jiné Lukáše Rešetára. Co se týká rozhodčích, tentokrát to budou Francouzi, nikoli Španělé, tak doufejme, že se jim zápas povede mnohem lépe než jejich kolegům z Pyrenejského poloostrova. Jako první státní hymna Chorvatska. As the first, the national anthem for the Croatia. Jak z chorvatského, tak z českého tábora zaznívá při srovnání obou soupeřů jedna velká pravda. Zatímco Chorvati mají lepší individuality, Česko je kvalitnějším týmem. My se tedy nejprve podíváme na sestavu
našeho dnešního soupeře Mato Stankovič dal do branky Zorana Primiče, tak jako v Zadaru, a do první čtveřice pak Vedrana Matoševiče, Franka Jelovčiče, Luku Periče a Tihomira Novaka. V tom prvním utkání baráže v sobotu jsme se divili, proč v zahajovací sestavě není Dario Marinovič a Tihomir Novak. Teď v Brně je v té elitní čtveřici Tihomir Novak, ovšem nikoli Dario Marinovič, tedy největší hvězda týmu ze španělské Kartagény. Řekl bych, že Mato Stankovič určitě netrestá tohoto hráče za špatný výkon v prvním barážovém utkání, ale určitě má nějaký taktický plán. Ten má určitě ale také Tomáš Neumann, který tentokrát nevsadil při té zahajovací sestavě na plzeňskou sestavu, ale řekněme na chrudimskou. V brance Ondřej Váhala, první čtveřice Radim Záruba, Matěj Slováček, Tomáš Koudelka a David Drost. Ta druhá čtveřice by měla vyběhnout ve složení kapitán Michal Seidler, Michal Holý, Jan Janovský a Tomáš Vnuk. To znamená, že v té sobotu druhé čtveřici a teď tedy zahajovací střídá Lukáše Křivánka David Drost, který má tedy negativní test na koronavirus. No a v té plzeňské formaci vyměnil Jan Janovský potrestaného Lukáše Rešetára. Tady jsou rozhodčí, tedy tentokrát z Francie. My musíme připomenout, že španělským sudím se první barážové utkání moc nepovedlo. Francouzi snad dnes budou mít jistější ruku. Začíná Tihomir Novák nástřelem, který mířil na Luku Periče. Teď tvrdý souboj Matoševiče s Drozdem. Dnes můžeme říkat pouze Drost, nikoliv David Drost, protože, jak už jsem říkal, jeho dvojče Pavel nemůže hrát kvůli tomu, že jeho negativní test na koronavirus přišel příliš pozdě. Chorvaté tedy v černém, teď český tým do přečíslení. 3-2, Koudelka zkoušel hledat Drozda, ale ta přihrávka byla příliš prudká. Opět výborná práce Tomáše Koudelky, který vybojoval míč. Našli jsme do přečíslení 3-2, bohužel byla špatná finální přihrávka, nevadí, jedeme dál. Tentokrát tedy český tým nemůže využít čistě plzeňskou formaci, chybí Lukáš Rešetár, a tak trenér zvolil na začátek zápasu chrudimské hráče, které samozřejmě doplňuje Radim Záruba, jeden ze střelců ze Zadaru. Teď ale pozor na chorvatský roh. Novak, Jelovčič, na pivotu samozřejmě urostlý Perič s devítkou, teď má balón. Je tam také Matoševič, výborně Koudelka a zase český tým spěchá dopředu. Záruba zkusí vypálit, ještě se rovná na ten nástřel před branku, kde byl Drost. Tohle bylo velmi šikovné od Radima Záruby. A Chorvaté musí odkopnout rychle pryč, aby nebylo porušeno pravidlo. No, tohle byla velmi zajímavá akce na začátek zápasu, zatímco v Zadaru jsme od úvodních sekund a minut viděli velký chorvatský tlak, teď je to trošičku jinak. Češi jsou na balonu a je tady opět Drost, který už byl mimo hřiště. Bohužel, ale skvělá kombinace opět, kluci z toho výborně vyjeli. Bohužel balon byl trošku delší, ale nevadí, dobře zahrané. No a tohle bylo obrovské štěstí pro kapitána Chorvatů Franka Jelovčiče, že si nedal vlastní gol, zvládl to ale v té koordinaci velice dobře. Teď zase Tihomir Novak, velká hvězda soupeře, bývalý hráč pražské Sparty, pozor na Novaka. Dobře tam skočil Tomáš Koudelka do střely a český tým bude pokračovat. Koudelka má ale na zádech Matoševiče, teď Slováček, který se probíjí dopředu. Je tady šance pro Drozda, který je velmi aktivní hned na začátku zápasu. Tenhle ten hráč nemohl nastoupit v Zadaru, protože měl pozitivní covid test, a teď tedy hned od začátku pln síly a entuziasmu pomoci českému týmu postupu na mistrovství světa. Teď už ale zase Chorvaté. Matoševič, který tedy nastoupil na začátek zápasu místo očekávaného Marinoviče pro své běžecké schopnosti. Pozor na Jelovčiče, je tady rána, která končí u Tihomira Novaka. Ještě jedna zblokovaná střela, Jelovčič a jeho klička do lajny, po které se musel vrátit zpátky. Tak ten úvod zápasu je velmi hektický. Oba týmy se dokázali vytvořit palebné pozice. Musím říct, že máme za sebou prvních 2,5 minuty zápasu. Naše vlastně první čtyřka, dá se říct, chrudimská, i když Radim Záruba je ze Slavie, tak Chrudimi taky působil. Myslím si, že výborně odbránila a dopředu si vytvořila dvě velmi nebezpečné situace. Teďka na balonu už máme na hřišti, vidíme s číslem 8 Marinoviče, hráče španělské Kartageny. Teď je tam, řekl bych, to nejlepší, co má Mato Stankovič k dispozici. Tedy Marinovič, Perič, Novak a také Jelovčič. Co jméno, to pojem.
český tým to bude mít velmi těžké, ale zatím ten začátek vychází velmi dobře. Díky aktivitě především Drozda. Dobrá práce dnešního kapitána Michala Seidlera, který tedy nahradil v této funkci Lukáše Rešetára, a tady v té hale to pro něj není poprvé, protože v té kvalifikační skupině v únoru, kdy Lukáš Rešetár nemohl pro změnu hrát kvůli zranění, také působil v roli kapitána, jeden z nejzkušenějších hráčů, které má Tomáš Neumann k dispozici. A je to taky střelec, který mlčel v Zadaru, a my doufejme, že jeho důležitá zbraň, tedy volej, se probudí tady v městské hale míčových sportů v brněnském Králově poli. Dario Marinovič, to je skvělý hráč, který teď velmi dobře rozehrál na Jelovčiče, ten už je v nebezpečné pozici, nabízel balon Peričovi, naštěstí to Češi dokázali odbránit. Dobře, Ondra Vahala tam zmenšil úhel a myslím si, že to Ondra Vahala vyrazil, takže vidíme teďka out, ale ještě k té myšlenci Ondry s Michalem Seidlerem. Teďka pozor na střelu. Pozor, je to obrovská šance a gól Tihomira Nováka, tak to je špatné. Mluvili jsme o tom, že kdo dá první gól, bude ve velké výhodě, a tohle bych řekl, že úplně nezvládl Ondra Vahala, který tam trochu zaváhal při té skákavé střele. Ještě jednou se na to podíváme. Vypálil Jelovčič, ta střela byla lehce tečována zřejmě Tomášem Vnukem a Ondřej Vahala nedokázal tenhle ten balon skrotit, a tak Tihomir Novák dává první gól tohoto barážového utkání. Barážové odvety o postup na mistrovství světa do Litvy, to je škoda. Myslím si, že při té střele Ondra Vahala příliš toho neviděl a viděl ten balon na poslední chvíli před sebou, takže do něho jen tak nechtěně plácel a bohužel se to odrazilo přímo na sálovku Tihomira Nováka, který Chorvatsko posílá do vedení, ale je začátek zápasu, furt je spousta času, takže věřím, že kluci budou dopředu a pokusí se dát gól. Tihomir Novák v Zadaru v tom prvním zápase baráže 1-1, také ale neproměnil penaltu. Teď tedy další příspěvek tohoto hráče, který sezonu a půl působil v pražské Spartě, než se vrátil domů do Chorvatska, následně odešel do Dobovce, tedy do týmu slovinského šampiona. Český tým má na polibovce tedy druhou čtveřici. Michal Seidler, Tomáš Vnuk, Michal Holý a také Jan Janovský. Michal Seidler, střelec, který národním týmu zaznamenal druhý nejvyšší počet branek v historii za Martinem Dlouhým. Teď Tomáš Vnuk a jeho dobrá zpátečka. Holý, Janovský, ten bude hrát určitě na roli dispečera. Michal Seidler zkusil překvapivou ránu. Dal 94 gólů v národním týmu ve 118 zápasech. Dlouhý má 105 branek. Mimochodem, Martin Dlouhý se podílel také na jednom barážovém vítězství nad Chorvatskem. Už je to ale před 11 lety. Teď pozor na Nováka a jeho rána, která letí asi metr vedle branky Ondřeje Vahaly. Takže kouzlo prvního gólu na straně Chorvatska, je to určitě škoda, ale český tým má, jak si říkal Davide, dost času na to reagovat, a stejně tak, jako dokázali Chorvaté v Zadaru stáhnout dvojbrankové manko proti Česku, tak se to může povést na druhou stranu. Je to pro nás trošku nepříjemná situace, protože určitě jsme první poločas chtěli hrát ze zabezpečené obrany, vyčkávat vlastně, protože Chorvatsko muselo být ten tým, který se musel tlačit do zakončení, protože oni potřebují vstřelit gól. Bohužel se jim to podařilo, ale teďka nepřesnost, tady technická chyba Jelovčiče. Musíme víc podržet balon teďka a tlačit se do zakončení, střílet. Michal Seidler to měl v prvním utkání strašně těžký, protože o něm Chorvati samozřejmě ví, že to je výborný střelec, takže se na něho dávali pozor. A i ty lobby, co se na něho hráli, když už tam Michalovi ten balon prošel, tak bohužel netrefil. A vidíme teďka hru s brankářem Ondrou Vahalou, kterou budou naši hráči hodně využívat, si myslím, v zápase. Dobrá práce a střela z úhlu, která ale neměla dost šancí na úspěch. Český tým střídá dvě čtveřice, Chorvaté zatím prostřídávají jednotlivce. Na polubovce už máme dalšího střelce ze Zadaru s číslem 6, Mara Juraše. No a nastoupil také s 15 Matej Horvat, což je hráč, kterého ty si čekal už v Zadaru, že nastoupí, velmi šikovný futsalista, ale nedostal se do hry, teď hraje, tak český tým se na něj bude muset dát pozor. Tady je právě šestka, tedy Maro Juraš, který dokázal v Zadaru srovnat skóre na konečných 2-2. Teď tedy v tom barážovém dvojutkání o Litvu, o mistrovství světa, vede Chorvatsko v celkovém poměru 3-2.
ale zápas bude ještě dlouhý. Janenovský na balonu také velmi aktivní. A teď se cpe dopředu, jenže Horvat jeho akci zastavil. Tihomir Novák byl faulován, přihlásil se u francouzského rozhodčího o faul a teď půjde tahle velká hvězda, 34letý futsalista, střídat. Musím říct, že Tihomir Novák dneska vypadá úplně jinak než Zadaru, má velkou chuť, hraje dopředu, nebojí se. Zadaru se mu úplně tolik nedařilo, navíc neproměnil pokutový kop, takže zatím je to pro Chorvatsko hodně stěžejní hráč tomuto utkání. Chorvaté mají na palubovce dalšího nového hráče s pětkou, Davora Kanjuha, který měl původně mít pozitivní test před zápasem v Zadaru, nakonec ale nastoupil, teď je u balonu muž, o kterém je řeč. Ale samozřejmě ta situace kolem testování a vůbec celkově skládání týmu je velmi složitá pro oba celky a proto také velcí kamarádi, oba trenéři, jak Chorvat Mato Stankovič, tak Tomáš Neumann, žádali UEFu, aby odložila tuhle baráž. Teď pořád pozor na Tomáše Vnuka, který byl faulován. Výborně, Tomáš Vnuk vlastně přes tři hráče si došel pro faul. Uvidíme standardní situaci z velmi zajímavé pozice. Ještě jednou, tohle byla veliká paráda, Tomáš Vnuk. V Zadaru dvě asistence, v obou případech odvedl obrovský kus práce na gólech, jak nejprve Radima Záruby, pak taky Lukáše Rešetára. V podstatě Rešetárovi to předložil před prázdnou branku. No a z rohu našel také skvěle Radima Zárubu, takže Tomáš Vnuk, fantastický výkon dopředu i dozadu v Zadaru a teď na něj český tým bude hodně spoléhat. A mezi tím jsme viděli také žlutou kartu pro Mateje Horvata. Vidíme tam teďka variantu, že tam máme dva leváky, je tam David Ros a Michal Holý, takže přijde tam asi k nějakému bloku, možná David Ros si od zadní tyče vyskočí na střelu, uvidíme. Chtělo by to gól. Záruba. A je tady gól! Ano, výborně. Skvělá práce, Záruba našel naprosto přesně Michala Holého, který se svou levačkou trefil mimo dosah Zorana Primiče, tak to je rychlá a cenná odpověď, ještě jednou, skoro do prázdné kasy, i když tam trefil docela se štěstím Michal Holý mezi nohy Davora Kanjuha. Ale to jsme přesně potřebovali, rychlou odpověď na gól Chorvatů. Takže rychlá odpověď českého týmu, je to zase srovnané. V tuhle chvíli v součtu se Zadarem 2-2 a 1-1. Drama o postup na mistrovství světa pokračuje v brněnském Králově poli. Ondřej Vahala tuhle nabídku chytá bez problémů do rukavic, tedy do rukou, lépe řečeno, protože futsaloví brankáři chytají samozřejmě velmi často bez rukavic. Český tým nadále aktivní, teď tam Matěj Slováček tvrdě pracuje proti bránícímu Marinovičovi. Tohle je souboj dvou osmiček. Samozřejmě fauly, to bylo velké téma v Zadaru, kdy místní aréně, která samozřejmě zela prázdnotou, se to počítalo, seč mohlo, protože oba týmy měly k dispozici 10-metrový kop. A teď Radim Záruba, jeho nádherná střela. To byla paráda, Radim Záruba také při chuti v Zadaru dal gól a tady se do toho opřel fantasticky. Tohle kdyby trefil, to by byl gól roku z velké dálky. Nádherná střela, škoda, že to nešlo mezi tři tyče. Myslím si, že to byla taková hrána, že golman by vůbec nezačal reagovat a šli bychom do vedení. Na střeli mimo bránu 2-2, na skóre 1-1. Teď Perič. Českému týmu ale v Zadaru dělal větší problémy Maro Duraš na pivotu než Luka Perič. Radim Záruba, český tým, musím říct, mnohem aktivnější než v Chorvatsku. Matěj Slováček zkoušel to hodně zajímavě na koudelku. Pokud by to prošlo, tak by tam najednou vyplaval český hráč na zadní tyči úplně sám. Teď Tomáš Koudelka a Matěj Slováček. Matěj Slováček měl dlouhou pauzu a tak se v Zadaru dostával do tempa velmi těžce, přeci jenom jeho zranění pohybového ústrojí ho vyřadilo na dlouhou dobu ze hry, stejně jako třeba Lukáše Rešetára, to jeho poraněné koleno. Radim Záruba.
Zdelka napálil pouze zeď, složenou z Marinoviče a také Periče. Chorvati jsou obecně docela urostlí chasníci. Já ještě k Matějovi Slováčkovi, měl po prvním zápase v Zadaru, měl problémy s kotníkem. Rozhodl se až dneska ráno, že nastoupí do zápasu, což je dobře, protože Matěj je zkušený a na standardní hráč a hlavně hraje ve čtyřce s klukama, s Chrudimi, takže si rozumí a znají se. Drost. Český tým vytlačen na vlastní polovinu. Koudelka teď je dobře forčekován Periče, jenže český hráč to zvládl velmi dobře. Teď podklouznutí Radima Záruby. Jelovčiš se z toho snaží využít, ale je z toho faul. Ruka Radima Záruby ne, na zemi. Tak nakonec asi. Radima Záruby ruka na zemi, ještě jednou, ano, dotkl se tam balonu. Akumulované fauly 2-1, zatím žádný problém, ale v Chorvatsku to taky pak narostlo velmi rychle. Skvělá výborně. Práce Koudelky. Teď Trost a jeho posun na Seidlera, který ale mířil trošku do jiného prostoru, než bylo třeba. Musíme říci, že Tomáš Koudelka hrál fantasticky tady v té kvalifikační skupině o postup na mistrovství světa v únoru tohoto roku a na svůj výkon určitě v Zadaru navázal. I když pro mě hráč utkání byl určitě Tomáš Vnuk, který spoustu věcí odbránil a dokonce přihrál na dva góly a ten výkon byl opravdu hodně komplexní a velmi užitečný byl pro svůj tým, bych řekl. Teď pozor na tenhle nástřel, který hledal Matoševiče. Tomáš Koudelka se vlastně střídá s Michalem Holím mezi čtyřkama a hodně hrajou na pivoty, především na Periče. A musím říct, že jak Tomáš Koudelka, tak i Michal Holý si výborně v Zadaru poradili s hráčem číslo 9 s Periče, který je velmi nepříjemný, je robustní postavy, dokáže se s balonem otočit, ale nevybavuju si jedinou jeho šanci, kdyby se v Zadaru otočil a měl čistou golovou šanci. Mimochodem český tým byl tady v té kvalifikační skupině v Brně v únoru, 35 sekund od přímého postupu na světový šampionát a takoval první místo. Teď pozor na Seidlera, jeho rána letěla vedle, Michal Seidler, český kapitán, byl v těžké pozici. A jenom dopovím myšlenku, bylo to tady 35 sekund od přímého postupu, protože pokud by Kazaši ztratili se Slovinskem, tak by český tým měli před posledním zápasem jistý postup. Tady je Lukáš Rešetár, který tehdy byl zraněný, teď je bohužel vykartovaný, tak Kazaši to tehdy zvládli, kdy 35 sekund před koncem otočili skóre proti Slovinsku a český tým tedy šel do souboje s tímto soupeřem, tedy s Kazachstánem, o všechno, o postup a nakonec prohrál 2-5 a musel tedy do baráže proti Chorvatsku. A tak se musí bránit teď akci, kterou vede Matoševič, ale dobře, Jan Janovský. No a teď velmi dobrá práce Ondřeje Vahaly. Výborně, Ondra si pokryl blížší týč a zacpalí, takže to tam neprošlo. Výborně, Ondra. Ještě jednou, samozřejmě říká se, že gól na blížší týč je vždycky gólmana, ale český brankář se tam musel přesouvat velmi rychle a zvládl to. U toho posunul tyčku, takže pro toto přerušení. Tady jsme mohli teďka vidět nacvičenou věc, kdy Michal Seidler vlastně čeká do poslední chvíle a pak se rozběhne a Ondra Vahala mu to háže do rohu a Michal z prvního doteku střílí. Hodně často se mu pokusí dát tady z té situace gól. Teď pozor na český tým, ale Jan Janovský nepřihrál úplně přesně. Výborná práce Holého. Zase se dostal před Periče, to je velmi důležité. Tihomir Novák teď rozehrál na Franka Jelovčiče, který zkusil svou slabší nohu a mířil jen těsně vedle levé šibenice. Ještě jednou. Také Chorvati mají své šance. Český tým ale mnohem aktivnější než Zadaru. To jsme predikovali. Blokované rány 4-5. Mysleli jsme si, že přeci jenom český tým bude aktivnější ve Vodově ulici v Brně, protože v Zadaru začal hodně defenzivně. Konec konců Lukáš Rešetár, když před zápasem v Chorvatsku dával rozhovor pro českou televizi, tak zmiňoval tenhle ten fakt. Teď pozor na Mara Duraše, střelce ze Zadaru, který byl mnohem obtížnější bránění, bych řekl, pro oba české obránce pivotů, abych tu funkci nějak pojmenoval. Je to pravda, povedlo se mu dát vlastně i vyrovnávací gol na 2-2, kdy vlastně takým malým faulem, kdy si přidržel trenky Michala Holého, se otočil a mezi nohy prostřelil vlastně Lukáše Němce v brance, který podal v Zadaru vynikající výkon a náš tým podržel.
Tihomir Novák bude rozehrávat. Na palubovce má vedle sebe Josipa Sutona, jednoho z bratrské trojice rodáků z Mostaru. Tohle byl faul. Maro Ďuraš se provinil a nemohl pokračovat. Takže Tihomir Novák, Josip Suton, Matoševič jde střídat, pak je tam Maro Ďuraš a přichází také Dario Marinović. To je chorvatská sestava. Češi tam mají chrudimskou sestavu, i když teď hraje Radim Záruba, který nepatří už do celku FK Chrudim. Takže teď Slováček, Koudelka, Drost a Záruba. Náš tým teďka v posledních minutách vysunul obranu na Chorvaty, což platí, a získáváme míče, ať už na jejich útočné polovině, anebo při osvobozujícím útoku vlastně Chorvatů, kdy zakopnou míč do autu. Také Chorvaté, ale hrají vysoký pressing. Teď to naštěstí zvládl Radim Záruba odehrát patičkou, jinak by tam hrozilo opět ohrožení české branky. Trochu sklidnění, bych řekl, Davide, teď ve Vodově ulici. Ten začátek byl hodně divoký, my jsme očekávali oťukávání, naopak v prvních třech minutách pár šancí, pak také dva góly. Teď jakoby oba týmy trošku zatáhly ruční brzdu. A zase skvělá česká obranná práce proti Chorvatům. Je to samozřejmě nesmírně složité, protože tihle balkánští Brazilci mají míč pod kontrolou naprosto perfektně. Teď to může ukázat Maro Ďuraš. Zase ale proti němu vystupuje skvěle Koudelka. Chorvaté vykázání na vlastní polovinu. Teď ale zase práce na pivotu od Ďuraše. Teď na tom samém místě Marinović, dobrá otočka. Naštěstí tam doklouzal k němu Slováček. A to tak dobře, že dokázal i vstát. A český tým jde do přečíslení. Slováček, dobrá nabídka, škoda, že to Drost nedokázal procpat na Zárubu, ten by hrál do prázdné brány. Ale opět získaný balón na naší obrané polovině, přečíslení 3-2, myslím si, že velmi dobře vyřešené, škoda, že ta přihrávka neprošla na Matěje Slováčka na zadní tyč. Skvěle Slováček proti Marinovičovi, podívejte se, jak ho zblokoval, pak vstal a předvedl rychlý přechod dopředu, třetí, respektive tři české střely na branku proti čtyřem chorvatským. Ta předchozí akce samozřejmě z českého pohledu nebyla brána jako střela, protože to byla spíše zblokovaná přihrávka, která měla směřovat, ale do vyložené pozice. Josip Suton kombinuje s Kanjuhem. Marinović hledá Kanjuha, jenže ani hvězda španělské Kartagény nebyla přesná. Výborný tlak na balón od Radima Záruby, kdy dostal potlak Marinoviče, který už musel odehrávat balón. A Konjuch už balón předběhl, takže máme míč. Ondřej Vahala zkusí to na Seidlera. Kanjuch se tam připletl golmanovi Zoranu Primičovi a ten ho také následně vyplísnil, že to měl mít pro sebe v pohodě. Koudelka. Záruba. Koudelka a dobrá střela Radima Záruby. Vzal to z halfoleje a trefil koleno. Ještě jednou. Výborná střela Radima Záruby. Zase máme z toho rok out, takže furt nebezpečný situace pro nás. Navíc jsme v prvním utkání z rohového kopu dali gól Radimem Zárubou. A teď to může zopakovat. Tentokrát to má na levačku. Ta nezapracovala tak dobře jako před malou chvílí pravačka. Radim Záruba jde střídat. Zase dobré představení tohoto stále ještě velmi mladého hráče, který naskočil do první ligy v 15. A ačkoliv už působí opravdu hodně dlouho na českých top futsalových palubovkách, tak mu je 25 a je to člen SK Slavia Praha. Zase dobře. A možná slyšíte v ruchových mikrofonech i český realizační tým v čele s Tomášem Neumannem. Kanjuch v souboji. Výborně, zase zdvojeno. S Davidem Drozdem a Drost zřejmě úspěšný. Ano, ano, máme out. Janovský, Seidler, Koudelka si pomůže s Vahalou a ten zkusí křižný pas, který je ale moc dlouhý. 5.53 do konce prvního poločasu, Ondřej Vahala inkasoval jednou od Tihomira Novaka, tedy hráče, se kterým působil v pražské Spartě. Český tým kontroloval brankou Michala Holého z Plzně.
Musím říct, že po té úvodní brance, co jsme dostali od Tihomira Nováka, tak jsme aktivnější. Myslím si, že máme víc střeleckých příležitostí, tlačíme se před branku. Myslím si, že kluci teďka podávají velmi dobrý výkon a už tomu chybí jenom branka na 2-1, která by nás velmi přiblížila k mistrovství světa. Zase vidíme výborný tlak od celé čtyřky české na tlak balón. Výborně máme balón a hrajeme my s míčem. Výborný tlak, zase musím pochválit kluky Honzu Janovskýho. Tomáš Vnuk není žádný habán, takže to měl proti svému soupeři dost těžké. Takže samozřejmě golman musí za nějakou dobu rozehrát, nemůže držet míč do nekonečna, takže tady je zkouška rychlé rozehrávky. Seidler dokončil na palubovce, ale faul to rozhodně nebyl. Michal se otáčí a jde zpátky a zase tvrdý pressing Vnuka na Marinoviče. Marinovič už je v nebezpečném prostoru. Pozor, tohle zavánělo obrovskou příležitostí českého týmu. Tomáš Vnuk ukazuje, že opravdu jako futsalista výrazně vyspěl, šel nahoru a teď si troufl na Daria Marinoviče, který tak, že dokázal dostat balon před dotírajícím Michalem Seidlerem do bezpečí a tohle je elitní disciplína. Máme tady českého týmu a taky Michala Seidlera. Doufám, že Michal se zatím jenom zastřeluje a že mu to tam buď v tomhle poločase nebo v druhém padne a prokáže svoje střelecké schopnosti. Máme tady dechový čas Chorvatu. No, trenér Mato Stankovič vidí, že je potřeba zasáhnout do toho zápasu a to je dobrá zpráva pro český tým. Protože to znamená, že Chorvati nejsou v pohodě, nehrají tak, jak mají a trenér potřebuje říct pár slov svým svěřencům. Já se ještě vrátím k českému týmu, já je strašně musím pochválit kluky, protože Chorvatsko je silný v soubojích jeden na jednoho, kdy po stranách si navádí hráč a na střelu do zakončení anebo přes hru, přes pivota a musím říct, že obě zatím tady ty útočné herní situace chorvatského týmu zvládáme naprosto skvěle a kvůli tomu si i možná trenér Chorvatska vybral oddechový čas, protože ví, že to úplně není ono a český tým si myslím, že je mírně teďka na koni. Skóre tedy zatím 4 minuty a 40 sekund před koncem prvního poločasu 1-1 a kumulované fauly 2-2. Takže zatím nikoliv tak razantní průběh jako za Daru, kdy tam 10-metrový kop vlastně hrozil oběma týmům. Jelovčič. Nabízel se mu Kaniuk, Jelovčič ale podržel balon a rozehrál na Marinoviče. Ten jde proti Vnukovi. A pozor na levačku Jelovčiče. Znovu Marinovič. A zase proti Vnukovi, obešel ho, ale nakonec tam doklouzal Michal Holý. Výborně zajištěný od Michala Holého. Marinovič rozehrává dozadu na Kaniuha. Ten si pomůže s Jelovčičem, který má hodně často balon u nohou. Zase Marinovič, teď proti Holému. No a Holý odehrál na roh. Český tým se snaží tu velmi pohyblivou chorvatskou čtveřici bránit důsledně, natěsno a jinak to ani nejde. Michal Holý výborně přečetl tady tu přihrávku, nechal se oklamat podrážku, že měl podrážku. Pozor teďka, výborně Michal Holý opět. Tentokrát by ale ten balon zřejmě od Tihomira Nováka letěl do zámezí. I tohle ukazuje, že Chorvaté nejsou aktuálně úplně dobrém rozpoložení. My jsme něco podobného viděli i v tom prvním utkání baráže, kdy Tihomir Novák párkrát rozehrál do autu, ani nevěděl jak. Se mu moc často nestává, tak doufejme, že to bude pokračovat a že teď Chorvati nepředvedou naopak svou kreativitu a přesnost proti českému týmu. Chorvaté teď na stěhování před Ondřejem Vahalou, ten ale zatím zasahoval proti jedné ráně, která nebyla moc nebezpečná. Tady asi uvidíme, Matoševič vypálil přes clonu, ale český brankář byl v dobrém postavení. Tohle vysoko nad Tihomir Novák se zlobí, těžko říci, co mělo předcházet téhleté akci, jestli to bylo rozehráno jinak, než očekával. Teď ale omluva Matěje Slováčka směrem
k Zárubovi za nepřesnou přihrávku. Jsem to říkal, Mato Stankovič je vlastně vrstevník českého kouče Tomáše Neumanna, oba jsou kamarádi, často si volají, oba chtěli také přeložení této baráže, protože shodně tvrdili, že na akci, která jednou za 4 roky, by měli oba týmy být perfektně připravené a ne to skládat tak, jak covid test dovolí. Nakonec ale UEFA nevyslyšela prosby obou koučů a hrát se tedy musí. Těsně pod strop teď poslal balón chorvatský brankář. Pozor na to, aby nedošlo k chybě. Pozor na Marinoviče, to je skvělá technika a nabídka gólu pro Matoševiče. Tak to je veliká škoda, protože teď to velká hvězda Dario Marinovič udělal fantasticky. Podívejte se na tu výbornou individuální techniku. Tomuhle ale všemu předcházela chyba české defenzivy a nakonec to Vedran Matoševič měl nalito přesně tak, jak potřeboval. Skvělá práce Marinoviče, ale proto není náhodou, že tento hráč hraje ve španělské Kartageně a to byla nádherná práce, individuální technika s míčem a přehled, kterým viděl spoluhráče, který placírkou na zadní tyč, bohužel dává pro Chorvatsko na 2-1. Tak škoda, český tým byl aktivnější, byl lepší v téhleté fázi zápasu, ale opět inkasoval. A bylo to vlastně tak nějak signifikantní pro to, co vidíme v zápasech, rozhodla mimořádná individuální kvalita jednoho hráče. Ale vůbec se nic neděje, furt máme nějakých 22 minut zápasu, takže furt je čas. Máme dost času ještě, aby jsme zase ten zápas otočili v náš prospěch. Samozřejmě, že ten gól doleje sebevědomí do chorvatských hlav. Je to škoda, ten tým vypadal před tím timeoutem. Chci říct rezignovaně, to určitě ne, ale trochu dole. Teď jsou zase soupeři českého týmu nahoře, ale svěřenci trenéra Neumanna mají dostatek zkušeností i mentálních kvalit, aby dokázali vrátit tenhle ten zápas do českých rukou. Škoda, že teď nemohou pomoci diváci. Ale zase tady musím pochválit tah trenéra Stankoviče z Chorvatska, který prostě viděl, že ten tým není v pohodě, je pod tlakem našeho týmu. Vzal si time out, uklidil tu hru, sklidnil to. Takže zase velký plus pro trenéra Stankoviče. Je fakt, že od té doby jsou Chorvaté lepší než čeští hráči. Tomáš Neumann sám říkal, že byl strašně unavený po tom všem, co se dělo v posledních týdnech, kdy vlastně nevěděl, jestli baráž bude, nebude, s kým bude moci počítat. Snad 2/3 národního týmu si prošly nemocí COVID-19. Je to hodně těžký, navíc česká soutěž se nehrála měsíc a myslím 2 týdny. Teďka pozor. Tohle zvládne Váhala. Abych se k tomu vrátil, česká soutěž se nehrála přes měsíc, navíc chorvatská soutěž pokračovala, takže kluci byli nerozehraní, nevěděl trenér Neumann, v jakým rozpoložení se mu kluci sejdou na tento reprezentační sraz. Navíc, jak si Tomáši zmiňoval, je to vlastně cyklus mistrovství světa 4-letý. Chytáte se na to, připravujete na toho tým, který by měl bojovat o to mistrovství světa a pak vlastně v důsledku tady té pandemie, toho covidu, vlastně nemáme úplný tým a ta připravenost nebyla taková. Teď pozor na další akci Jelovčiče. Dobře, Radim Záruba, mimochodem před malou chvílí se tam vedle Tomáše Neumanna viděli také Vlastimila Bartoška, nerozlučná dvojka na české reprezentační střídačce. Minutu 22 před koncem prvního poločasu, tedy český tým proti Chorvatsku zase ztrácí jednu branku. No, tohle byla ruka Periče z mého pohledu. Ale akumulované fauly nebudou hrát v téhle půli asi žádnou roli, protože je to stále 2-2. Teď ale pozor na Marinoviče, nabízí se mu Novák. Novák střílí a naštěstí Turánu zastavil, Váhala mezi nohama. A český tým jde rychle dopředu, Drost. Nástřel na zadní tyč, kde už číhal Koudelka. Výborně Radim Záruba, který tam ale schytal od Periče.
ránu do nohy, zřejmě do kolena. No tak tohle byla zajímavá situace. Na jedné straně střela, která takže neprošla Vahalovi mezi nohama, ale rychlá rozehrávka. A David Trost tam nabízel míč na zadní tyč Koudelkovi. Teďka jsme mohli vidět branky na obou stranách, ale oba golmani výborně. Posledních 40 sekund první půle, záruba. Ano! Která končí v síti po teči Tihomira Nováka, fantazie. Radim Záruba se tedy trefuje také v tomhletom zápase, i když se štěstím 36 sekund před koncem prvního poločasu, takže vracíme Chorvatům to, co nám provedli v Zadaru, protože tam také 35 sekund před koncem prvního poločasu skoroval Tihomir Novák a teď vlastně taky, protože právě on tečoval tu ránu. Přesně tak, ale výborně, Radim Záruba nebál se, odhodlal se ke střele a s příspěním teče Tihomira Nováka jsme opět srovnali, což je výborný. Skvěle, a teď pozor na Jelovčiče. Chorvati jsou hodně blízko naší branky, jenže Koudelka je fantastický. Podívejte se, co všechno dokáže, jak ustojí Periče, který ho teď tlačí. Řekl bych, že rozhodčí stojí dost blízko, aby už mohl odpískat i faul. Nevím, na co čekal, Perič do něj narážel zezadu. Ale výborně Tomáš Koudelka. Koudelka je skvělý. Kdyby Perič používal jenom tělo, tak nic neřeknul, on tam jednoznačně šel rukama do Koudelky. Teď Marinovič, musíme to odbránit. Záruba ho vystínoval a tahle rána se vůbec nepovedla. Jelovčič napálil balón 10 metrů nad branku Ondřeje Vahaly. A tak první poločas tohoto zápasu, druhé baráže o postup na mistrovství se tak končí vlastně stejně jako to první utkání. Tam to bylo v Zadaru po 40 minutách 2-2, teď je to v Brně po 20 minutách 2-2. Chorvaté vedli, díky Novakovi srovnával za 3 minuty holí, pak zase poslal Matoševič v 17. minutě do vedení soupeře českého národního týmu, jenže Záruba s přispěním teče Tihomira Nováka dokázal 36 sekund před koncem první půle srovnat a tak je to zase plichta, teď v součtu se Zadarem 4-4. Musím říct, že jsem teda první poločas nečekal až tak otevřený, nebo spíš, že padne tolik branek. Díky Radinovi Zárubovi jsme vyrovnali na 2-2, což je super, takže rozhodne, dá se říct, poslední čtvrtina tady z toho dvojutkání, takže se určitě máme na co těšit a chtěli bychom pozvat diváky, aby sledovali i s námi tenhle druhý poločas, protože je to velmi zajímavý a je to poslední poločas v bitvě o mistrovství světa, který se uskuteční příští rok. Tady jsou statistiky prvního poločasu. Střely na branku 7-5 pro Chorvaty, mimo branku 8-6 držení míče. No, pohledu poměrně výrazně pro Chorvaty. Neřekl bych, že by byli tak na balonu, ale je pravda, že oni hrají trošičku jiný styl než český národní tým. No, hodně se snaží držet balon, hodně kombinujou, nepanikaři, viděli jsme i Marinoviče, že si tam půl metra od branky dovolil vést balon v souboji 1-1, takže ta individuální kvalita je na jejich straně, ale náš tým hraje výborně a celkový pojem té naší kolektivní hry je výborný a doufám, že nám přinese to tížený ovoce a ten postup. Obrovské drama mezi Českem a Chorvatskem v boji o postup na mistrovství světa 2021 v Litvě pokračuje. Je to zatím opravdu hodně vyrovnané. 2-2 v Zadaru, teď po poločase také 2-2, Chorvatům určitě hodně pomohl timeout trenéra Mata Stankoviče, kdy byl český tým lepší, pak zase převzali iniciativu Chorvaté, takže zatím bych řekl spravedlivá remíza. My předáváme slovo do studia. Stanice MOL, sponzor pořadu. Už o tom několikrát byla řeč. Český tým postoupil do baráže z kvalifikační skupiny, kterou v únoru hostila tato hala ve Vodově ulici v Brně. Tak si teď pojďte připomenout tři velké bitvy českého týmu proti Slovinsku, Rumunsku a Kazachstánu. Máš vnuk, rozehrávka s Janovským na holého a tyčka, to je škoda, ještě jedno děce, to gol! Za
Ondrava Hala zkusí vystřelit. Přihrál skvěle Vnukovi. Tomáš Vnuk a gol! Je to 2-0 asistenci a to přímo si připisuje Ondřej Vahala. Bohužel Fideršek své pozice pravačkou prostřelil v českou hradbu. Třetí gol, český tým ve vele důležitém prvním utkání poráží Slovinsko 3-1. A pozor, tady je velká šance, první gol zápasu. Tak zafungovala spolupráce dvou velmi útočeladěných hráčů. Tomáš Vnuk, Michal Seidler. První střela, první gol, kéž by to tak pokračovalo. Tady přečíslení, Koudelka. Gól! Tomáš Koudelka, tak to je fantazie. Čabodej. Gól! 4-0. Česko-Rumunsko, fantastický výsledek. Tohle je velká škoda. Bohužel se trefuje hned na začátku zápasu mezi nohy Ondřeje Vahaly, Douglas junior. No a bohužel Douglas zatím řádí, je to 0-2. Další šance a je to třetí branka. To je neuvěřitelné. Chyba v rozehrávce. Douglase, který teď obešel bránícího hráče a potřel svou přihrávku o Koudelku. Je Seidler s Holím. Holí a no! Michal Holí se trefuje. Zkusil vypálit, to bylo dobře. Jenže přichází gól do prázdné branky a zřejmě je to všechno definitivní. O, je tady branka. Tak je tady ještě korekce s gólem. Můžeme bilancovat, že to byla dobrá kvalifikační skupina pro český tým. Nebyla nakonec korunována tím třetím postupem, což je určitě škoda, ale národní tým, myslím, bojoval skvěle. Já už tu mám předsedu Svazu futsalu České republiky Otakara Mestka, s kterým si budeme povídat o tomto hodně neobvyklém a neortodoxním reprezentačním srazu. Pane Mestku, pojďme k samotnému začátku, kdy vlastně jste nominovali až 50 hráčů a připravili jste se na případné vyřazení právě koronavirem. Vytvořili jste dvě reprezentační družstva. Byli jste takto připraveni, aby opravdu to proběhlo, ta baráž? No, bylo to opravdu nesmírně náročný období. My jsme stejně jako Chorvaté chtěli ty zápasy odložit. U nás hlavně proto, že se přerušila soutěž, takže to byl ten hlavní důvod. Samozřejmě krom toho ty zdravotní komplikace všechny. Nicméně FIFA, UEFA nás do toho v podstatě jakoby dotlačili.
takže jsme museli rozjet jednání s Národní sportovní agenturou, která nám nesmírně pomohla, s hygienou, s vládou, s ministerstvem zdravotnictví a zároveň plnit ten reglement vlastně UEFA s těma COVID manuálama Return to Play. Všechno bylo vlastně pro nás nový, stejně jako to je nový pro všechny sporty. Narazili jsme na spoustu prostě niancí, které jsme řešili průběžně. Přistoupili jsme k tomu, jak jste říkal, tím, že jsme vytvořili jakoby 50 hráčů, které jsme protestovali před vlastně nominací 25, ze které potom jsme mohli použít ty dvě 14 na ty dva zápasy, že vlastně ve finále pár dní před akcí to bylo o 25 hráčích. Bohužel na těch prvních testech tam bylo asi 7 pozitivních nálezů, takže do Chorvatska jsme jeli vlastně v 11, tam ještě nás potkali zdravotní komplikace do toho. Teď vlastně zdravotní komplikace, která je tak vlastně prokazuje známky covidu, takže jsme se zase dozvěděli, že to vlastně je taky novinka pro nás. Teď mluvíte o Ondřeji Vahalovi, který přesně měl... Přesně tak. To znamená, my jsme se báli, že to je vlastně známka covidu, tak jsme ho okamžitě museli izolovat, proto ani nejel do haly na zápasy, na tréninky a vlastně ten zápas odchytal Lukáš Němec sám a ten Ondra by normálně ho jistil z lavičky, ale tím, že vlastně měl teplotu, tak nemohl jít jako by do haly, protože to mohlo být covid. Že? Takže když potom už se mu udělalo líp, tak už jsme ho vlastně vezli separé autem vlastně mimo autobus a tady doma už šel na testy a byl negativní. Takže do té doby, než byl negativní, tak byl vlastně izolovaný. No, je to prostě komplikace, ale nějak jsme se s tím poradili, kluci odehráli bezvadný zápas, si myslíme, v tom Chorvatsku přivezli jsme nadějný výsledek. Já bych chtěl říct, že ten soupeř, asi to diváci vidějí, myslím, že to futsalisti, fotbalisti, sportovci musí ocenit, jako někteří ty hráči jsou opravdu jako světová extra třída. Ten gól na 2-1, ten Marinovič, co tady udělal, to prostě málo kdo jako tohleto potrestá, to ani nebyla chyba, to prostě, a on z toho takhle vyjel. Takže hrajeme s nima statečný už třetí poločas. Hrozně bych nám to všem přál, aby se postoupilo, nejvíc těm samozřejmě hráčům, ale trenérům a tak dále. A ještě se vrátíme k celému tady průběhu tohoto srazu, protože český tým musí být v bublině, aby se hráči nenakazili, no. Tak jak vůbec vypadá ten proces zhruba od úterý, no, od středy do dnešního dne? Začíná to v podstatě už tím, že jsme ubytovaní po jednom, to je asi základní změna. To znamená, nemáme šatny, autobusy, všechno v rouškách nebo v respirátorech. Jezdíme opravdu, jsme v bublině, nikam nejde, jenom na jídlo výtahama po dvou, to hlídáme, aby tam nebyly tři a víc. Vlastně jakmile skončí jídlo, jakmile skončí trénink, okamžitě prostě na pokoje. Vlastně přípravy se dělají přes Teamsy, takže jako poradili jsme si s tím, ale není to normální. Jako prostě, už by se to mělo vrátit do normálu, protože takhle to dlouhodobě nejde, že jo? To je ekonomicky náročný, logisticky, zdravotně a tak dále. Pane předsedo, díky za to, že jste nám přiblížil vlastně průběh tohoto reprezentačního srazu a budeme se těšit na, doufejme, úspěšnou druhou půli. Tak jo, díky a držte palce všichni. Naschle. A auto. Rozumíme autům. Česko-Chorvatsko tedy po poločase v Brně 2-2. Viděli jsme opravdu zajímavých 20 minut hned od začátku zápasu. Žádná šachová partie, ale oba týmy do toho vlétly opravdu velice ostře. Hned v 7. minutě Tihomír Novák se dostal sám před Vahalu, který vyrazil míč pouze před sebe a tenhle ten ex-Sparťan dal první gól zápasu, pak ale přišla skvělá spolupráce Záruby a Holého a za 3 minuty bylo vyrovnáno. Ještě jednou se podívejte, jak Záruba našel Michala Holého a ten propálil Kaniuha mezi nohama. Tady je nádherný volej Radima Záruby, který sice působí ve Slávii, ale tady na této palubovce zažil v dresu Tanga opravdu hodně, takže jako rodilý Brňák zkoušel střílet, seč to šlo, teď pálil i po druhé. Tenhle ten 25-letý futsalista, tentokrát do betonu, tak říkajíc, Primiče. No a tady už je zmiňovaná skvělá individuální technika Dária Marinoviče, který předložil balon do vyložené pozice Vedranu Matoševičovi. Bylo to 2-1 v 17. minutě pro Chorvaty. Ještě jednou, tohle je hráč španělské Kartageny, který působí dlouhodobě nejlepší soutěži
světa. No a tady je Radim Záruba, který si nakonec našel cestu do sítě. Jeho třetí rána za poločas a tentokrát s přispěním teče Novaka. Gól a 2-2. 35 sekund před koncem prvního poločasu. Důležitý moment pro český tým. Určitě to byl důležitá branka pro náš tým, protože poločas je 2-2. Dá se říct, že hrajeme od nuly, takže myslím si, že nám to hodně tady ta branka může pomoct nakopnout a aby my jsme byli ti, kteří vlastně teďka převezmou tak tuktovku a vyhrajeme. Když se podívám na palubovku, tak tento muž, Mato Stankovič, zvolil stejnou variantu jako v Zadaru, to znamená do zahajovací sestavy neposlal tehdy Daria Marinoviče, ale na druhou půli už šel tenhle ten hvězdný hráč do té elitní čtveřice a to samé nastává i v Brně, to znamená Chorvaté teď v sestavě Jelovčič, Novak, Marinovič, Matoševič, český tým v bílém rozehrává Záruba, Slováček, Koudelka a David Drost. No a jenom zopakujme, že teď je tedy stav v součtu 4-4, to znamená v Chorvatsku 2-2, tady zatím 2-2, kdyby to tak skončilo, tak bychom viděli prodloužení 2x5 minut, následně případně penalty po 5. A s tím, že akumulované fauly by se přenášely do prodloužení, ale to nastane pouze jenom v případě, pokud to bude 2-2, protože pokud už by to bylo 3-3, tak platí větší počet branek na půdě soupeře a šli by na mistrovství světa Chorvaté. Možná je to záměr trenéra Stankoviče, že tam dal Marinoviče teďka místo pivota Periče, protože ta hra přes pivoty Chorvatsku první poločas vůbec nešla. Začal tedy druhý poločas druhého barážového utkání o postup na mistrovství světa 2021 v Litvě. To mistrovství bylo samozřejmě odloženo, protože původně tahle baráž měla být na programu v dubnu a samozřejmě hrát se mělo na podzim roku 2020 v Litvě, ale vše se to ze známých důvodů posunulo. Teď pozor na tuhle špatnou rozehrávku Davida Drozda. Střela, kterou ale v pohodě spacifikuje Ondřej Vahala. Sami jste slyšeli z úst o ty mestka, o přestávce, jak to vlastně s Vahalou bylo. Pozor, ale další ztráta. Marinovič tentokrát nedokázal předat balon Jelovčičovi. Výborně Matěj Slováček tam zasáhl. S Vahalou to tedy bylo tak, že on měl problémy zdravotního rázu, měl teplotu, ale nebyl to nakonec covid, ale něco jiného. Tady je český golman, který tady nakonec může chytat. A teď to bylo trošku štěstí, protože ta rána Matoševiče byla tečována a nakonec jen tak, takže neskončila na ruce Koudelky. David Drost kombinuje se Zárubou. Také Radim Záruba zatím předvádí skvělé výkony v téhleté baráži. Nejenom Koudelka, nejenom vnuk. Teď dobře z pohledu chorvatského dohrán Drost a i na podruhé se to Chorvatům povedlo, takže tentokrát budou rozehrávat muži v černém, kteří předvedli tuhletu akci, kdy to tam trefilo Koudelku, ani nevěděl jak. Naštěstí bez pohromy pro český tým. Výborně Slováček, který teď může jít dopředu a dělá to zatím velmi dobře. Konec rána, kterou zblokoval Jelovčič, ale český tým zůstane u balonu. Matěj Slováček pustí do hry Michala Seidlera a vypadá to, že hrát půjde i Michal Holý, který dal v prvním poločase jeden český gól. Tady je Vedran Matoševič, také on skóroval. Perič zastavil rozehrávku Tomáše Koudelky. Za Chorvaty teď tedy kromě osvědčené trojice Marinovič, Novak, Jelovčič, ještě taky Perič. A za český tým Tomáš Vnuk a už zase motá svého soupeře Novaka. Tomáš to udělal výborně, ale nemyslím si teďka, že byl faul. Novak a chyba proti Seidlerovi. Škoda, teď už mohl Michal pelášit sám na branku. Nepovedlo se. Teď ještě jednou akce Tomáše Vnuka, který se zlobí na rozhodčí, že to nebyl faul. V první půli, jestli si to dobře pamatuju, to bylo 2-2 na akumulované fauly. Velký rozdíl proti Zadaru, kde vlastně v obou poločasech došlo na 10-metrové kopy. Koudelka dobře. A Vnuk byl faulován. Tentokrát ano. Jelovčič sice ukazoval, že k tomu nedošlo, jenže rozhodčí přece jenom pískli. První faul druhého poločasu po spolupráci Janovského a Vnuka. Vnuk si pak šikovně naskočil do Jelovčiče.
Výborně Tomáš Koudelka prošel jeden na jednoho přes lineu. Koudelka proti Marinovičovi neuspěl, Seidler se tam ještě ale vrhnul a měl by to být český out, je to tak? Tomáš Vnuk tak rozehraje. Ale je to výborně, dovolíme si jeden na jednoho, nebojíme se hrát teďka. Seidler, pět Vnuk, ale pod tlakem, zkusil na holého, škoda teď, že Seidler nevydoloval balón. Pokračuje tedy Dario Marinovič, který dříve působil třeba i v Mursii. Tyhomir Novák a tohle je faul. Nikoliv, takže česká statistika zatím, co se týká faulů, nulová. V druhém poločase samozřejmě. Ale myslím si, že rozhodčí to vyhodnotili teďka dobře, že tam byl tak oboustranný, mohli se podívat si to písmo na jednu stranu, na druhou stranu, nakonec to nechali. Myslím si, že ku prospěchu věci. Lovčiš na Novaka. Pozor na Periče, vrátil Marinovičovi, proti němu Seidler, Marinovič nemá za zády nikoho, kdo by ho jistil, Seidler ale málem na zemi, Marinovič je fantastický technicky a napálil pouze boční síť, uvidíme, jestli přijde rychlý přechod dopředu, výborně to udělal Nuk, Seidler a jeho rána, kterou chytá pravou nohou Zoran Primič, teď to udělal Vnuk perfektně, opravdu fantastická technika tohoto hráče, ale i přehled a kreativita. Vnuk pustil míč mezi nohama a tohle je pozice Michala Seidlera. Výborně, Tomáš Vnuk, jak říkáš, prostě viděl tam Michala, že tam zabíhá, že je rozběhlej, tak ten balón pustil. Michal si ten balón jedním dotykem připravil, druhým střílel bodlem. Škoda. Perič versus Holý, český hráč, úspěšnější opět kouzla Vnuka, který tam zkoušel nalézt zabíhajícího Seidlera. No, Kaniuch teď odbránil svůj part velmi dobře. Marinovič dává Novakovi, pardon, Jelovčičovi. A ten se uvolnil fantasticky, ale naštěstí z toho je out. Zase ukázka mimořádné individuální dovednosti hráče Franka Jelovčiče, ale to neplatí jenom pro něj. Marinovič podle mě asi schytal drsnou kritiku od fanoušků na sociálních sítích a teď se jim snaží ukázat, že je to opravdu světový futsalista. Jak jsem říkal, v Chorvatsku počítali, že přejedou český tým a tak se docela zatím diví. Co se děje? Řekl bych, že tam zapracovala trošku mentalita místních, kteří si říkali tak, když proti nám hrají vlastně hráči jenom z české ligy, tak proč se bát? My tam máme Marinoviče ze Španělska, hráče z Itálie, takže určitě budeme silnější, lepší. Možná dovednostmi a technikou ano, ale jako tým je český celek skvěle řízen. Výborně. Dobrá práce Michala Holého. Dobře vrácená za balón, celá čtyřka. Musím říct, že hráč s číslem 8 Marinovič proti prvnímu zápasu hraje dneska vynikající zápas společně s Novakem. Patří k těm vůdčím osobnostem toho týmu, takže úplně odlišný výkon od tohoto hráče dneska. Český tým drží balón. A platí to nadále, protože Vnuk to stihl. Má proti sobě Kaniuha, že by ho zkusil jeden na jednoho. Nakonec se rozhodl pro přihrávku na Holého. Seidler zkusil mezi nohama bránícího Periče klasickou akci na zadní tyč. Nabíhající Tomáš Vnuk o to rozhodně stál. Škoda, teď Michal Holý, kdyby zrychlil, tak možná ještě mohl zavařit Primičovi v brance chorvatského celku. Ale vidíme, že když na straně Chorvatska... Teď jste viděli Marinoviče a zrychlení jeden na jednoho. Pozor na tuhletu akci. Dario Marinovič. A zase vylepšení pozice. Naštěstí tentokrát vychytal Josipa Sutona, bránící Michal Holý. Ale co předvádí Marinovič, jak vlastně na pětníku udělal Tomáše Vnuka tím zrychlením. To je opravdu skvělá práce. Výborně Marinovič. Opravdu dneska vynikající výkon. Bude to mít český tým velmi těžké s tímhletím hráčem, pokud se dostane do ráže. Ale teď pozor na Ďuraše. Výborně se tam vrátil Matěj Slováček, protože Ďuraš sklepával na Sutona, že tomu koncovku překazil právě Slováček. Ten je teď u balonu a nahrávka
Zárubovi další tečovaná střela tohoto muže, která opět nadělala obrovské starosti Zoranu Primičovi. Výborně balon připravil Matěj Slováček, dostal balon na pivota a podrážkou věděl o Radimu Zárubovi a výborně mu pod patou poslal za sebe. Teďka nevidíme na hřišti na straně Chorvatska Jelovčiče, Marinoviče ani Novaka a v zadaru, když tyto hráči nebyli na hřišti, tak jsme si vytvořili docela slibné příležitosti. No, teď to bylo hodně zajímavé, protože Slováček viděl, že je tam blok, tak zkusil jen tak nastřelit směrem k Davidu Drozdovi, ale ten byl dobře bráněn. Aktuálně jsme tedy na skóre, které by znamenalo prodloužení, jenže do konce druhého poločasu je ještě 13,5 minuty. Což je ve futsale strašně dlouhá doba. Rozhodně nemůžeme kalkulovat s prodlouženým večerem dnes na tuty. Musíme počkat, jak to všechno dopadne. Zase dobrá práce Radima Záruby. Hráče, který prošel hodně týmů, má titul s Chrudimí, ale taky třeba se Slovanem Bratislava. A ligu začal hrát tady v této hale pod trenérem Slovákem Marianem Berkim v Tangu už v 15 letech. Teď je tedy aktuálně ve Slávii. Slováček zpracoval na prsa a zkoušel hledat právě Radima Zárubu. Radimovi je 25 let teprve, ale už teďka patří k oporám reprezentace. Je to výborný hráč už vlastně v žákovské kategorii, kdy působil v junioru Tanga, tak prostě tenhle hráč byl nadstandardní, rozhodoval zápasy a přenesl si to dál, působil v Chrudimi, teďka ve Slavii a ve všech těch týmech, co působil, tak vždycky patřil k těm nadstandardním klíčovým hráčům. Teď má balon Radim Záruba. Kombinuje se Slováčkem, který by jakoby se probouzel po té dlouhé pauze futsalově a doufejme, že uvidíme ještě velké věci od tohoto hráče. David Drost nestihl balón ve vymezeném území pro hru zvanou futsal. Radim Záruba na svém kontě 85 reprezentačních zápasů a 35 gólů. Co se týká Tomáše Koudelky, ten má 69 zápasů a 13 gólů. Radim Záruba v 25 letech už 85 zápasů za národní tým. Je to potvrzení toho, co jsme říkali, že opravdu hodně rychle vystoupal mezi nejlepší. Pozor na Novaka, který pálí, ale řekl bych, že na jeho poměry v tomto barážovém dvojutkání zatím nedokáže pořádně ze hry trefit balon. Doufejme, že jsem to nezakřikl a že se mu to dnes nepovede. Zatím skóroval dvakrát, ale nikoli z takovýchto pozic. Na hřišti už je zpátky Marinovič s Novakem. No a český tým zase musí spustit alarm, protože špičkový světový futsalisté teď pozor na Ďuraše. Špičkový světový futsalisté teď stojí proti ním. No, teďka jsme viděli nepovedený signál, kdy ten lob měl na kapitána Chorvatu Jelovčiče, ale byl krátký a nakonec to bylo docela zajímavá šance. Tohle je faul na Radima Zárubu. A opět to je Jelovčič. Nebo Tihomir Novak. Radim Záruba se teďka přiznává, že asi žádný faul nebyl, že tam nic asi nebylo. No, tak pokud se Radim Záruba přiznává, no, tak je to velké gesto fair play. To určitě možná Radim mohl vědět, že za to dostane žlutou kartu za nějaký simulování naštěstí. Doufujeme, že nedostane kartu. A to vypadá, ale že rozhodčí nevyslyšeli přiznání. Tak nakonec Záruby, Novák je dostal kartu. Pro Novaka, i když jsme sami viděli z pomalých záběrů, že tam ke kontaktu nedošlo. Každopádně je to druhý akumulovaný faul Chorvatů. Ale klobouk dolů před Radimem Zárubem, který ukázal fair play, přiznal se, že tam žádný kontakt nebyl, že se nedotkl a klobouk dolů před Radimem. Akorát, že francouzští rozhodčí úplně nepochopili jeho gesto. To se tak někdy stává. Mě taky často rozhodčí v lize nepochopí. Jedná rozehrávka, do které stoupil Matoševič. Český tým má tedy balon v držení. Rozehrávka na tradičního dispečera. Přihrávek Koudelku, Záruba. Drost to zvládl a navíc byl faulován Matoševičem.
třetí akumulovaný faul na straně Chorvatů. Tak už je to 3-0 pro soupeře. Připomeňme jenom, že 5 je beztrestných, 6. už za 10-metrový kop. Bohužel v Chorvatsku jsme taky měli možnost kopat jeden 10-metrový kop, který bohužel Michal Seidler neproměnil. Dobrá práce Tihomira Novaka. Jelovčič stihl balón na palubovce a už motá Tomáše Koudelku, vypálil pravou nohou a bude z toho chorvatský roh. Myslím si, že i kdyby dneska dospělo k 10-metrovému kopu, tak Michal Seidler je takový střelec, že by si tu desítku zase vzal. Jelovčič, tentokrát trefil Marinoviče, výborně váhala proti Matoševičovi. Náruba dobře zabojoval. Tomáš Koudelka ale nepropálil Novaka, Jelovčič. Je vychýlen ze střelecké pozice, takže vrátil zpátky Marinovičovi. Na toho pozor, ten má dnes opravdu velký futsalový apetit. Bylo by teďka dobré, kdyby český tým inkasoval gól, protože by to bylo 3-2 a na český tým by musel střelit minimálně 2 branky, aby postoupil. Přesně tak, každý další gól Chorvatů znamená, že už nebude prodloužení. A vlastně i český. Věřme, že k tomu nedojde a bude to právě český tým, který se bude radovat. Jelovčič souboj se Slováčkem. Dobře do toho vstoupil Jan Janovský, který se hlásí, že by to snad měl být český aut, ale není tomu tak. Novak rozehraje, počká si na Josipa Sutona. A opět Marinovič proti Koudelkovi. Těžká práce čeká českého hráče. Marinovič si nabil o Sutona. Hraje Novák. Perič. Pět Novák. Teď Chorvaté drží český tým. Hodně hluboko. A opět zrychlení Marinoviče. Jeho rána! A není to gól! No tak to snad není ještě pravda. Teď tam Luka Perič zaspal na zadní tyči. Neskutečným způsobem Mato Stankovič se diví a zase to všechno spískal Marinovič. Dvojitá, trojitá tyč. Trojitá tyčka, tak jsme měli i štěstí. Neskutečné, co teď nedal Luka Perič. Uf. Ještě se tam snažil přes nohu Janovského zvednout balon, ale řekl bych, že to celé tak nějak podcenil. Snažil se to tam hokejkou doklepnout na štěstí. Naštěstí pro náš tým se mu to nepovedlo. Moc jsem to nepochopil, tady to chtělo asi mnohem větší důraz. Tomáš Nuk, škoda, ta rozehrávka nevyšla, Perič má šanci na reparát. Točí se tam Novák, škoda zase vystoupení Nuka a těsně to nevyšlo. Chorvaté hrají na hodně vysoké riziko, doufejme, že se jim to nevyplatí. Perič, Marinovič, Josip Sutton, opět Dario Marinovič. Musím pochválit Tomáše Vnuka za práci jak v obranné činnosti, tak i v ofenzivní. Opět podává skvělý výkon, tak jak v zadaru. Perič udržel balon pro Sutona. Následně hraje Tihomir Novák a Dario Marinovič. Chorvaté teď opravdu velmi šikovně předávají balon z jedné pozice na druhou. Český tým se brání. 9 minut a 6 sekund před koncem druhého poločasu. Druhého barážového utkání o postup na mistrovství světa 2021 v Litvě. Ondřej Vahala také na něm to teď bude. 30-letý český golman hraje v reprezentaci od roku 2014. Teď bude čelit Novakovi Tomáš Vnuk proti Marinovičovi. Tomáš Vnuk se snaží dostat k balonu, ale Marinovič to v součinnosti se Zoranem Primičem udělal skvěle. Úplně jiný Dario Marinovič. Řekl bych, že ho ta důrazná kritika vyhecovala k mnohem agresivnějšímu výkonu. Také, že Mato Stankovič říkal, že futsalově OK, pozor, ale po této šanci, která končí, ale od Periče opět uvahali. Mato Stankovič také říkal, že vlastně ten výkon Chorvatů byl futsalově v pořádku a bylo tam málo agresivity a málo chtění. Myslím si, že dneska Marinovič je jednoznačně nejlepším hráčem Chorvatů a zastínuje aj Jelovčiče s Novakem. 12-7 vedou Chorvaté na střely na branku. Ta jejich aktivita se teď promítla i do této statistiky. V poločase to bylo mnohem těsnější. Teď ta rozehrávka ale Kanjuhovi vůbec nevyšla, neměl v podstatě kam.
pohyb kolegů nebyl dostatečně kvalitní. Zůstává tam tedy Marinovič, ale není tam teď třeba Tihomir Novák, tak uvidíme. Ondřej Vahala je na polovině soupeře. Češi budou muset být hodně obezřetní při rozehrávce. Škoda, teď to málem vyšlo. Proti jde Perič. Blízko něho je Janovský. Perič se rozhlíží, kam že by poslal balon. Nakonec vypál z úhlu na Ondřeje Vahalu, ten si ale bližší teď pohlídal. Musím říct, že pokud vylezeme na Chorvaty na jejich obranou polovinu, tak mají problém s rozehrávkou, dostáváme potlak, ztrácí balony, takže ono si to sice lehce tady říká ze stan... z komentátorského stanoviště, ale chtělo by to Chorvaty při rozehrávce presovat, aby jsme získali balón a hráli na míčimi. Český tým vedl v poločase na rohy. Teď krásná rána Marinoviče a ještě lepší zákrok Vahaly. Český tým vedl v poločase na rohy, ale také tato statistika se teď překlopila na stranu Chorvatů a je vidět jejich aktivita i řečí čísel. Kaniuch po druhé za sebou pod tlakem českých forčekujících hráčů, ale už se nám tam vrací s číslem 7 kapitán Jelovčič, asi taky kvůli té rozehrávce, protože tohle je hráč, který umí skvěle dirigovat hru a pod tlakem nedělá chyby. Hráč, který působí v Belgii. Zase Kaniuch a jeho špatná rozehrávka. Tomáš Vnuk. Škoda, škoda. Tohle bylo čisté od Janovského. No, tohle zkoušel Koudelka velmi dobře. Chtěl až na Vnuka do toho nástřelu, ale vlétl. Seidler, teď drsná debata Zorana Primiče s rozhodčími. Asi se mu nezdálo úplně, že by to byl čistý souboj mezi Janovským a Ďurašem. A mně se strašně líbí výkon dneska našich hráčů, protože vůbec se nehádají s rozhodčí, soustředí se na náš výkon, na svůj výkon, na individuální týmový výkon. Naopak Chorvati hodně teďka diskutují s rozhodčíma. Teďka pozor. Pozor na Jelovčiče, který se snaží potrestat chybu v rozehrávce Radima Záruby, jenže ten ji napravil se vším všudy, protože ještě dokázal vybojovat balon pro český tým. A tak má snadnou rozehrávku na Koudelku teď v rukou Vahala. Chorvaté se přesunuli na vlastní polovinu. No a tohle byla krásná teč Tomáše Vnuka, jen tak tak dokázal Primič zachytit balon. Tak tohle Tomáš. Bylo krásné. Škoda, tohle mohl být rozdílový gól a úplně nádherný, protože podívejte se, jak Primič zareagoval opravdu na poslední chvíli. Těžký balon pro Seidlera. Dobrý přechod na polovinu soupeře Záruba. Zkusí ránu, chtělo by to aspoň roh, nikoliv, ale Chorvaté pouze odkopávají a to na aut. Jinak v chorvatském celku jsem zmiňoval v Belgii hrajícího Jelovčiče, pak je tam slušná enkláva v italském Mantově, kde trénuje Frano Despotovič, chorvatský kouč. No a pak taky samozřejmě ve slovenském Dobovci, kde se tvoří velmi silný tým a to pod legendárním chorvatským trenérem Morinou. Takže i to ukazuje, jak chorvatský futsal je velmi silný. Tady souboj, kdy si ještě natloukl o vlastního hráče Franka Jelovčiče, golman Zoran Primič. Ale opět se tam zazdržel za zadní stehenní sval, měl s tím problém i v prvním zápase, kdy tam při jednom zákroku si ho možná lehce natáhl. Tak uvidíme. Chytná rozehrávka Vnuka, pozor na Tihomira Novaka. Češi zavřeli prostor pro střelu. Matoševič, Jelovčič. Matoševič a jeho rána, která mu ale vůbec nesedla. Takže Ondřej Vahala může být naprosto v klidu a zase hledat svou rozehrávkou některého ze spoluhráčů. Tohle bylo trošku z nouze. Uvidíme, co předvede Jelovčič. Záruba, pardon, Seidler. A ještě jednou Seidler. A ještě Záruba a jeho střela. Tak to je škoda. Teď to Radimovi vůbec nesedlo, ale nejnebezpečnější měla být ta první rána Michala Seidlera, který ale netrefil balon tak, jak by chtěl. Tohle ještě ne, ale tady, po té Vnukově nabídce, Michal Seidler asi chtěl střílet mnohem lépe, zatím mu to nelepí. Ale Vnuk nadále rozdává skvělé přihrávky. Tady jsme viděli, Michal, že to zkoušel bodlem prostřelit, bohužel to. A teď zase Vnuk a jeho atak rozehrávky na Tihomira Novaka. Výborně teď to máš Vnuk dvakrát za sebou.
Haruba má balón, má tam vnuka. Škoda, ta přihrávka samozřejmě byla těžká, protože se tam vracel Matoševič, ale teď to vůbec nevyšlo a Tomáš vnuk je zklamaný. Tomu bych strašně přál, aby tenhle ten zápas rozhodl, protože ten jeho výkon je nadstandardní a myslím, že by na mistrovství světa mohl ukázat celému futbalovému světu, jaký talent třímá v rukou česká nejvyšší soutěž. Možná bychom ho viděli pak třeba i po případě ve španělské lize, kde teďka působí i Tomáš Drahovský. Koudelka, udělal to skvěle, byl faulován. Nikoliv. Teď jsem neslyšel, jestli rozečí zapískali, ale Jelovčič tam na něj skočil. Úplně si nemyslím, že byl faul. Tomáš asi možná pak nějak, jak byl rozběhlej, tak dopadl špatně na loket. A zůstal tam ležet, zlobí se na rozhodčí, podle mě tam kontakt byl. A Jelovčič, když jde takhle do rozběhnutého hráče, musí vědět, že skončí na zemi. Věřme. Teď pozor na hráče, o kterém byla řeč, Franko Jelovčič, Matoševič, ale vůbec nepřihrál přesně. 5 minut a 39 sekund do konce druhého poločasu. No a drama s názvem Česko-Chorvatsko baráž o mistrovství světa pokračuje. Věřme, že Tomáš Koudelka bude v pořádku, protože je to jeden ze stěžejních hráčů dvojutkání tady baráže. Bude, protože on je z oceli. A já myslel, že je s kludněmi. Tihomir Novák. Kopne s Frankem Jelovčičem. Luka Perič se zapojil do akce. Na Novaka si český tým musí dávat neustále pozor, protože umí nabíjet skvělým způsobem. Perič. Tahle rána vypadla Vahalovi z ruky, byla tečována, záruba to ale zvládl a odkopává polovinu soupeře. Bohužel stane se, ale nic se neděje. Naštěstí Radim Záruba tam byl, který Ondrovi pomohl, takže nic se neděje, jdeme dál. Už tam je zase Marinovič na hřišti. Takže stav nejvyšší pozornosti pro český tým. Tihomir Novák, Dario Marinovič, Franko Jelovčič a Luka Perič. To je teď chorvatská sestava na té české. David Drost, Michal Holí, Matěj Slováček a Radim Záruba. Ale nejsou diváci, takže by se napětí dalo krájet. Jde opravdu o hodně. Mimochodem tahle ta skvělá chorvatská generace vedená Marinovičem nebo Novakem ještě nikdy nepostoupila na mistrovství světa a Chorvati čekají na postup na nejprestižnější akci světa 20 let. Takže ještě delší dobu než český tým, který hrál v Thajsku v roce 2012, tedy před 8 lety. Tak věříme, že to jejich čekání ještě prodloužíme. Koudelka vytloukl bloky Tihomira Novaka. Český tým bude pokračovat. No, ten čas pádí jako zběsilý a už nám zbývá do konce základní hrací doby pouze 4 minuty a 17 sekund. Takže pokud jsme před delší dobou ještě nemluvili o prodloužení a o tom, že by tenhle večer mohl být delší, než jsme očekávali, tak teď už musíme začít řádat plány, protože se pomalu, ale jistě blíží konec. Ale furt je dost času na to, aby jeden nebo druhý tým skóroval. Teď skvělá práce české defenzivy. Tohle faul rozhodně. A pozor, tohle bude druhá žlutá pro Jelovčiče. Ne. Rozhodčí se neodváží dát tomuto hráči kartu. I když tam zjevně vsteky dohrál tuhletu akci. Podívejte se, tohle je úplně jasné. Dávno popísknutí. Čtvrtý faul Chorvatů. Musíme upozornit, že stav Aknakumul Nefany je 4-1 v neprospěch Chorvatska, 4-2 teďka. Time out, chorvatský tým si vybere. Ještě k těm akumulovaným faulům, je to 4-2, vlastně Chorvati mají 4 fauly. Pokud by následovalo prodloužení, tak tady ty akumulované fauly se přenáší do prodloužení, takže furt se načítají dál. Připomínám, že prodloužení je 2x5 minut. A pak případně penalty. Pak případně 5 pokutových kopů. Tak uvidíme, co nás čeká ve Vodově ulici, kde je zatím stav barážového utkání mezi Českem a Chorvatskem 2-2 a tím samým výsledkem skončila také sobotní velká bitva v Zadaru.
Samozřejmě obě akce bez diváků, obě akce za velmi přísných podmínek. Také tady v Brně jsme ještě takováto opatření nikdy nezažili. Je to samozřejmě dáno tím, že všude obchází strach koronaviru. A určitě je dobře, že je tady snaha ochránit hráče, včetně Lukáše Rešetára, českého kapitána, který je teď zřejmě hodně nervózní, protože na tribuně je to ještě horší než na palubovce. Připomeňme, že Lukáš Rešetár byl za podivuhodných až podivných okolností vyloučen za Daru a nemohl do tohoto zápasu zasáhnout. Hlavně co se týkalo té první žluté karty, kterou údajně dostal při penaltovém zákroku, který on nespůsobil, nebyl u něho. Takže hlavně ta první žlutá karta byla špatně udělena ze strany španělských rozhodčí. Tihomir Novák proti Drozdovi, tohle faul není Jan Janovský, že by tenhle muž byl hrdinou baráže. A teď se Češi zlobí, protože Jan Janovský dostal naloženo. Ještě jednou ten break. A Tihomir Novák přišlápl nohu. Bylo tam lehký přišlápnutí. No. A bude z toho roh českého týmu. Ale výborně Honza. Škoda, že to nebylo zakončený, ale máme standardní situaci, pojďme ji využít. Na rohy je to 6-6, takže srovnané skóre stejně jako na branky. Teď by ale chtěla ta horní statistika změnu. Tak bude to Michal Seidler. Nakonec to má na levačku, takže si zpracoval balón a bude rozehrávat na Matěje Slováčka, ten mu vrací míč. A nakonec vše končí uváhali, takže k bezprostřednímu ohrožení branky Chorvatů nedošlo a teď zahrál Marinovič dobře na rozdíl od minulých situací, kdy jeho kolegové sebrali brankáři míč z ruky, tak teď Marinovič ukázal velký přehled. Jelovčič stáhnul balon na Novaka, ten je pozor v dobré šanci. Naštěstí zase český tým podržel Váhala. Koudelka jde dopředu. Faul to není, teď už samozřejmě rozhodčí budou hodně přemýšlet nad tím, co odpískat a co ne. No, teďka Tomáš Koudelka měl takový tři pády, které zaváněly faulem na něho. Bohužel ani jeden nebyl oceněn jako akumulovaný. Samozřejmě, že tím pádem, kdyby došlo k pátému faulu, tak by byli Chorvaté pod tlakem a nemohli by si dovolovat takové věci jako třeba teď, protože by samozřejmě riskovali, že budou po ztrátě míče faulovat. Výborně, tohle je balon pro český tým. 2:24 před koncem druhého poločasu. Oddechový čas pro český tým. Timeout pro Tomáše Neumanna, ještě jednou šance, kterou lapil Ondřej Vahala pravou rukou a zapumpoval tam tou samou paží na důkaz radosti, že přispěl svému týmu. Česká jednička tedy zpátky v brance a stejně jako Lukáš Němec v Zadaru, tak i Ondřej Vahala v Brně podává skvělý výkon a ukazuje to na mimořádnou kvalitu a šíři českého kádru. A to ještě vlastně chybí Libor Gerčák, legenda českého futsalu, který má nespočet reprezentačních zápasů a bude chytat až do důchodu. Bude chytat až do důchodu a hlavně v mítě mu postaví sochu, podle mě. Přesně tak. Na Nejzbachu je legendou, ale není legendou jenom Nejzbachu, ale vlastně celého českého futsalu. Dá se říct i pražské Sparty, protože s ní získal titul. Přesně tak, společně s Davidem Čupákem. A Tihomirem Novakem, když už jsme u toho. Tak, drama bude vrcholit. Český tým má rozehrávku. Tomáš Vnuk, Jan Janovský, Tomáš Koudelka a Michal Seidler. A společně s nimi powerplay vidíme. Hra bez brankáře s Michalem Holým. Tak český tým riskuje. Chce rozhodující gól. A taky samozřejmě otupit případný chorvatský tlak. Takže je tady risk bez brankáře, který má za úkol zkusit skórovat, ale taky nepustit Chorvaty do tlaku k tomu, aby dali rozhodující třetí gól. Vidíte, že český tým nikam nespěchá. Tohle bylo sehráno velmi dobře, ale zase zpátečka, takže opravdu spíš šetření času. Výborně, ale držíme míč. Výborně jsme z toho vyjeli. Koudelka opatrně kombinuje s Janovským. Do toho se zapojuje také kapitán Seidler. Češi nesmí ztratit balon.
Tohle je disciplína, kterou čeští reprezentanti hodně trénují, proto k ní sáhl trenér Tomáš Neumann. Slyšeli jsme i trenéra Neumanna z lavičky, připrav to znova, postav se znova. Roch pro český tým. Michal Holý už směřuje do zadnější pozice, aby mohl případně vystřídat. Jenže Češi zase volí opatrnou rozehrávku. Minuta 10. No, je to odvážný tah, ale určitě má nějakou logiku v sobě. Seidler, pozor na tu patičku, kterou ale zvládl Koudelka, který zahrál hodně daleko, aby český tým mohl vystřídat a do branky půjde zpátky Ondřej Vahala. Takže uplynulo poměrně dost času. Dokonce zbývá 57 sekund. Já jsem sice řekl dobře, ale bylo to na to, že Tomáš Koudelka už byl pod tlakem a než hrát nějaký riskantní balón, tak radši kopnout balón, i když to není správný, tak na tribunu v tuto dobu. Jelovčič. Proti Marinovičovi teď vnuk, který je v krádežích míčů velmi dobrý. Jelovčič má na zádech zárubu, teď zase Marinovič. Matoševič. Proti němu Seidler, škoda, že mu nesebral balon, už k tomu měl nakročeno. Dobrá práce Matoševiče, nakonec to zvládl. Jelovčič, Matoševič, Jelovčič. Naši hráči brání jeho levou nohu, aby nevypálil silnější zbraní. Nakonec to Jelovčičovi vůbec nevyšlo. No a už je tady na spadnutí prodloužení. Posledních 10 sekund. Koudelka. To škoda, že odevzdal tak rychle, jenže ani Chorvaté se nikam nehnali. Takže oba zápasy končí stejným výsledkem, tedy 2-2. A drama baráže bude mít pokračování. Myslím si, že na obou stranách je vidět velká už únava, protože hrálo se v sobotu ve večerních hodinách. 10hodinový přejezd ze Zadaru do Brna autobusem, taky ubere síly, navíc testy do toho, všechno jedno k druhému, navíc, jak říkal trenér Neumann, ráno nevěděl, s kým bude hrát, takže jsou to takové nepříjemné záležitosti, všechno do toho, ta únava se nakumuluje, takže věřme, že český tým v té konečné fázi toho utkání bude mít víc síly a urve to vítězství, protože bylo by to něco skvělého postoupit na mistrovství světa v Litvě. Tady máme statistiky druhého poločasu na góly, samozřejmě 0-0. V této části hry jsme neviděli žádnou branku. Střely na branku 9-4, střely mimo branku 5-4, obojí pro Chorvaty. Držení míče, řekněme 50-50, tam pomohla také ta hra bez brankáře českého týmu. Druhý poločas velmi vyrovnaný, i řeší čísel a teď rozhodne možná jedna náhodná akce, možná rozhodne až penaltový rozstřel. Může taky rozhodnout individualita akce jednoho hráče, který to může vzít na sebe, zakončí náhodná střela, jak předvedl k konci prvního poločasu Radim Záruba, kdy ta střela byla tečovaná, padl z toho vyrovnávací gól vlastně, takže teďka už každá chybička, každá nějaká minela může znamenat prostě rozhodnutí výsledku a ta linie mezi úspěchem a neúspěchem už je teďka hodně tenká. Hrdinou se může stát také samozřejmě některý z brankářů. Tady vidíme ještě některé nebezpečné situace. Tuhle měl na starosti Radim Záruba, který střílel přes blok. No a tady je asi největší šance celého zápasu, protože Luka Perić odmítl chorvatský postup naprosto neuvěřitelným způsobem. On tam tak jako stál opřen o tyč, jako kdyby šel na pokec s kamarádem. Nevím. Trojitá tyčka. Vidíme, jestli budou nakonec hrdiny oba brankáři, nebo jeden z nich, Ondřej Vahala, nebo Zoran Primič při tom penaltovém rozstřelu. Ten zápas může nabídnout ještě několik možných scénářů. Každopádně Zoran Primič předvedl v Zadaru zákrok, kdy udělal opravdový rozštěp, za který by se nemusel stydět ani legendární Dominik Hašek a poté se tam nechal ošetřovat. Dokonce musel vystřídat, na chvíli pustil do branky Žarka Luketina, no a teď podle informací z chorvatské střídečky také si neustále nechává ten sval ošetřovat, nebo tříslo, nebo sval, prostě tam tu část, která vás bolí, když uděláte neobvyklý pohyb a nevím, jestli
i tohle nemůže hrát nějakou roli. Co se týče ještě případného penaltového rozstřelu, doufejme, že k němu nedojde, že naši kluci postoupí už teďka v prodloužení. Je tady i otázka, co se týče Lukáše Němce, protože ten v prvním zápase chytl penaltu Tihomiru Novakovi, takže jakýsi sebevědomí nebo nějaký taktický tah taky může být, taky přichází v úvahu, ale Ondra Vahala, co ho znám vlastně ze Sparty, z reprezentace, tak vím, že penalty chytat umí, umí je i dokonce dávat, takže a dneska předvádí výborný výkon, takže bych tam uvidíme, jak to trenér Norman vymyslí. Začíná první pětiminutové prodloužení druhého barážového utkání o postup na mistrovství světa mezi Českem a Chorvatskem. Chorvaté tam mají s dvojkou Matoševiče, pak také Tihomira Novaka s desítkou, který teď zkoušel najít kapitána Franka Jelovčiče, no a nemůže chybět ani s osmičkou Dario Marinovič. Český tým nastupuje s chrudimskou sestavou Slováček, Koudelka, Drost a s nimi Slávista Záruba. Tedy tak, jak začal celý druhý zápas baráže. Slováček na Zárubu. Toho dohrál Tihomir Novak. Těžký balon pro Radima Zárubu teďka. Buďme rádi, že z toho máme aspoň auto vyhazování. Pět Slováček. David Drost. Matěj Slováček jde dopředu proti Jelovčičovi. Matěj tam nešel úplně natvrdo, přeci jenom ty zdravotní komplikace v minulosti ho ještě můžou limitovat. Pozor, Dario Marinovič! Tak tohle to hodně zavánělo. Dario Marinovič se tam otočil kolem Drozda a nakonec toho mohla být klidně penalta. Slováček, Koudelka, David Drost, dobrá rána. Technická střela levačkou. Výborně, David. Myslím si, že uvidíme v prodloužení hodně taktickou bitvu, protože ani jeden tým nebude chtít udělat nějakou chybu nebo nějaký... Tak nakonec se teď ukázalo z toho zpomaleného záběru, že Marinovič šel hodně ochotně k zemi a ta střela levačkou byla parádní. A pozor na tenhle ten nástřel, který předvedl Tomáš Koudelka. David Drost tam parádně zkoušel levačkou obstřelit všechny hráče takovým fotbalovým způsobem, řekněme. Český tým teď v tlaku na balonu a bude z toho out, nikoli froch. A opět David Drost a opět jeho levá noha, která končí těsně vedle. Tak teď se dvakrát připomněl hráč z Erapaku Chrudim, který dnes postrádá v zápase své dvojče Pavla. A to z jednoho prostého důvodu, že mu přišel pozdě covid test. I když byl negativní, tak Pavel nemůže nastoupit, ale David teď dělal čest své rodině. To byla nádherná rána. Výborná pozor na Novaka, ale u něj je Slováček. Marinovič proti Zárubovi. To je teď klíčový souboj následujících sekund. A Marinovič opravdu čaruje. Perič měl na noze možná rozhodující gól. Já bych dneska musel pochválit i rozhodčí z Francie, protože předvádí, myslím, že dobrý výkon. Nejsou příliš vidět, což je pro rozhodčí dobrý. A ani na jednu stranu vlastně neudělali nějakou větší chybu, takže i rozhodčí musíme pochválit z Francie. Peričova rána, kterou mířil na bližší tyč, ale tohle si Vahala v klidu pohlídal. Luka Perič má hodně střel, zatím žádný gól, doufejme, že mu to vydrží. Ale zřejmě si věří, protože se staví na volej. A další obrovská šance, tentokrát selhal Dario Marinovič před prázdnou brankou. Tihomir Novak mu nabídl gól. No, teďka jsme měli štěstí. Víme, že to Chorvaty bude mrzet. Ti mají teďka výraznou aktivitu na svých sálovkách. Koudelka tlačí Marinoviče, získává balon, tak teď se musím omluvit francouzským sudím, protože takhle nějak podobně v prvním poločase tlačil českého hráče také Chorvat a nic se nepískalo, takže Koudelka si řekl, tak se to nepíská, tak se to asi může. Ale výborně Tomáš v obrané práci opět. Chorvatský tlak pokračuje, Tomáš Vnuk vysunul svůj forechecking až na polovinu soupeře, teď souboj Koudelky s Peričem, dvě devítky proti sobě, Marinovič. Zase souboj dvou osmiček se Slováčkem. Jelovčič. Musí zpátky. Neměl povolení ke střelbě. Koudelka si poodstoupil od Periče, který se rád opírá o bránícího hráče. Chorvaté hledají cestu přes český blok, který teď je pevně sevřen před Ondřejem Vahalou. Zase
práci ruce Tomáše Koudelky. Dobře, Tomáš Vnuk vybojoval out. Výborně, Tomáš. Jak Tomáš Koudelka, tak Tomáš Vnuk dneska v defenzivní činnosti jsou bezchybní. Záruba pod tlakem, takže přichází klasická varianta, kdy jde balon do strany a pak rychlý odkop. Tentokrát je Michala Holého. Hrvaté zkouší hodně chodit jeden na jednoho, ale když to vyjde Marinovičovi, tak z toho je většinou vyložená šance. Výborně teď Holí, záruba, uklidní situaci s Vnukem. Ale prostoru čeští hráči pro kombinaci moc nemají. A tak hrají až na Vahalu. Záruba, ten už nemůže domů. Takže jde sám, výborně záruba. Vnuk otřel balon o Tihomíra Nováka a je z toho out. Perič to nestihl, přece jenom žádný spurter to není, spíš hráč do vápna, kde si udělá tělem prostor. Já osobně bych si strašně přál, aby dnešní utkání rozhodl Tomáš Vnuk, protože za oba dva zápasy si to zaslouží, předvádí v obou zápasech výborný výkony. Věřme, že to tak dopadne. Já jsem chtěl říct, že bych si přál, aby to rozhodl kdokoliv v podstatě, ale pro český tým. Pozor na Marinoviče, zase rozdává balony a tohle bylo příliš dlouhé na Ďuraše od Jelovčiče. Maro Ďuraš tam klouzal, ale nestačil zasáhnout míč. Musíme říct, že v prodloužení je chorvatský tým nebezpečnější zatím. Co předvede Seidler? Jumbo, jak se mu přezdívá, potřebuje konečně gól a potřebuje dobrou pozici, aby předvedl zakončení, které má v krvi. Autor mnoha reprezentačních branek, už 94, dnes by potřeboval dát 95. A postupovou na mistrovství světa. Poslední minuta prvního prodloužení. Seidler. Výborně Jumbo podržel balón. Holí. Vnuk. Zkusil prostrkávačku, která neprošla. Vnuk zapracoval výborně proti Marinovičovi, dokonce si dožaduje balon pro sebe, ale to neplatí, takže hrají Chorvaté, konkrétně Franko Jelovčič proti Janu Janovskému. Novak Marinovič, to se rýmuje v dnešním zápase. Pět Jelovčič. Posledních 30 sekund prvního prodloužení. Výborně Holí, škoda, že teď mu tam stoupil Maro Ďuraš do cesty, jinak by z toho byl break. Teď Ďuraš proti Holému. A je tady velká šance, kterou nedává pravou nohou Jelovčič. 14 sekund do konce první pětiminutovky nastaveného času. Musím říct, že Maťo Ďuraš je snad na palubovce po druhé nebo po třetí za celý zápas a je víc nebezpečnější než Perič. Mně se taky zdá, už v Chorvatsku to tak bylo. Posledních 5 sekund. Dlouhý výhoz. Ještě jedna sekunda, tedy zbývá. Češi budou muset rozehrát, ale už to bude jenom formalita. A budeme přemýšlet, co by nás mohlo potkat v druhém pětiminutovém prodloužení. Věřme, že druhou pětiminutovku bude český tým aktivnější, protože kdyby to bylo jak kdyby v boxu na kola, tak tady tohle kolo vyhráli Chorvati. Byli nebezpečnější, měli tam víc střeleckých příležitostí, takže věřme, že český tým poslední pětiminutovku vydá ze sebe všechno. Pět minut. A pak možná penaltový rozstřel čeká Česko a Chorvatsko. Mato Stankovič, jak jsem říkal, doma pod velkým tlakem. Velká kritika se snesla na něj a na Dária Marinoviče, jakožto největší hvězdu týmu. Všichni si tam mysleli, že to bude jednoznačné doma, výrazné vítězství. Tady třeba zápas, který budou kontrolovat a nepustí český tým do toho stavu, ve kterém je teď. Souhlasím s tebou, protože Chorvatsko určitě si bylo vědomo toho, že česká liga se nehraje, že všichni reprezentanti až na Honzi Janovského jsou všechno tuzemští hráči tady z České republiky. Soutěž se nehrála přes měsíc, takže i o tom věděli, možná si nás trošku podcenili ten první zápas, mysleli, že to, teďka tady uvidíme šance. Mysleli si, že to půjde samo, naštěstí náš tým vlastně dal první gól ze standardní situace Radimem Zárubou, pak zvyšoval na 2-0 Lukáš Šeltár po breakové situaci a
Chorvati si museli vzít time, protože to nečekali, že by český tým mohli do vedení dokonce 2-0. Já si myslím, že to je přesně pravda, to, co říkáš, že ten chorvatský atak, ten nápor, tu dominanci, nalomili právě ty první dva góly v Zadaru, kdy najednou muži v černém zjistili, že to nebude zas až taková legrace s českým týmem, který je velmi dobře organizovaný. A že ty dva góly Záruby a Rešetára byly pro další vývoj baráže klíčové. Navíc, jestli se nepletu, tak posledních 5 zápasů, když nepočítám zápas v Zadaru, tak Chorvatsko vyhrálo. Takže možná i tady toho hlediska si myslel, že by to mělo jít snadno. Zaplať pán Bůh, že se spletli. Tak tohle rozhodčí neodhadli úplně správně, protože tady jednoznačně zahrál Marinovič do autu proti Koudelkovi a měl to být český míč. Ale francouzští sudí zatím pískají dobře, tak asi je nebudeme nějak hanět. Možná první menší taková chybička, která nějak zápas doufám nerozhodne. Když si promítneme ty zmatky v Zadaru od španělských sudí, tak tady to je zatím perfektní. Ale pozor na Novaka. Už tam zase motá. České hráče ti to ale zvládli a je tady možnost přečíslení. David Drost, Matěj Slováček. Škoda, tentokrát ho zastavil Jelovčič čistě. A to je český míč, výborně. Tak návrat Davida Drozda příkladný, sice to tam trošku zavánělo faulem českého hráče, ale nakonec Jelovčič nespadl, ustál souboj a je z toho český aut. 4 minuty a 15 sekund před koncem druhého prodloužení. Výborná bojovna z českých hráčů. Jak vepředu, tak vzadu, výborně. Je potřeba se teďka opravdu vyždímat, nechat na palubovce. Všechno máme poslední 4 minuty do konce zápasu. Záruba si hledá svůj prostor. Kombinuje s Koudelkou. Drozda teď odbránil Matoševič perfektně, Marinovič už míří dopředu, čeká na Novaka, že ten poslal svou přihrávku příliš prudkou pro Jelovčiče a ten už zase gestikuluje, diriguje, prostě a jednoduše mele. Výborně, Radim Záruba byl tam včas u Novaka a zmenšil mu prostor pro přihrávku, která byla nepřesná, mířil do autu. Tomáš Vnuk. Ale zase obrátka autu, po druhé za sebou. Tak jsem to možná zakřikl, lehce. Víme, že to byla druhá a poslední chyba. 3,5 minuty. Je to drama. A tohle je faul? Není. Nikoliv, není to faul, ale je to faul. Nakonec toho je faul a asi po právu. Škoda, teď jsme se těšili na přečíslení 2-1, jenže Dario Marinovič, to je veliká hvězda, která prostě a jednoduše... No, trefil mu Tomáš Vnuk nohu. Má své slovo, rozhodčí. Asi správně odpískaný. Akumulované fauly 3-4. Zatím nic zásadního. A ani nic světoborného nebude z téhleté přihrávky Josipa Sutona. Český tým tentokrát neatakován při rozehrávce tak hluboko. Takže celkem klid na míči. Něco přes 3 minuty do konce, teďka opravdu už kluci musí na maximum nechat na té palubovce všechno. Marinovič proti Vnukovi, velká barážová bitva pokračuje. Výborně to má. Vnuk je ale 100%. Novak. Luka Perič tam udělal takový krok, jako by chtěl faul, ale spíš to bylo asi dáno tím, že ta přihrávka byla hodně nepřesná od Novaka. Tak i Chorvaté teď zatažení na vlastní polovině, teď tam vystartoval Jelovčič. Je cítit, že se blíží konec prodloužení, nikdo nechce udělat chybu. Naštěstí tohle dopadlo dobře. Záruba ještě v tvrdém souboji s Peričem, který mu to vrátil zápětí, rozhodčí nic. A pozor, teď je tady Novak. Jelovčič, že tohle byla příliš slabá střela, která nemůže
propadnout za záda Vahaly. Teď jsme se oddechli, ale Ondra Vahala tam byl včas. Naštěstí to Jelovčič netrefil s takovou razancí. Ještě jednou. Teď už ta přihrávka Novaka měla oči. Dobře, Koudelka, a teď tady možná bude přečíslení. Perič se vrací, ale Tomáš Vnuk. Pojď, Tome. Tahle rána letěla těsně vedle. Tomáš Vnuk se ukázal 2 minuty a 1 sekundu před koncem prodloužení. Ale výborně zase Tomáš Koudelka na naší obrané polovině, kdy tam takým rozštěpem zabránil přihrávce a my jsme mohli dobře kouzit. Tak nakonec ta rána letěla dost daleko. Asi úplně nevystrašila Zorana Primiče, ale i tak každý rušivý moment na straně Chorvatské je dobrý, protože ti teď víc drží balon. A teď Vnuk v souboji s Kanjuhem a ještě tam přispěchal Záruba, který se hned omlouvá Josipovi Sutonovi za to, že nechtěl zasáhnout jeho nohy. Rozhodčí ale nepískají, takže platí stále 3-4 z pohledu českého týmu na fauly. Chorvaté jsou na tom tedy hůř. Delka výborně. Výborně, a pojď, Tomáš Vnuk. Tomáš Vnuk si ladí míč na střelu, nakonec poměrně překvapivá přihrávka dozadu. Záruba chce vyměnit pozici se Seidlerem, Radim, ale zůstal. Radim chtěl, aby mu Michal otevřel lineu a mohl jít jeden na jednoho. Teď to možná zkusí Tomáš Koudelka. Proti němu Kanjuh, který tady nepůsobil úplně nejistěji v těch minulých desítkách minut. Tady je už s číslem 5. Český tým v náporu, minutu 20 před koncem. Není tam ta úplně nejlepší sestava Chorvatů, tedy není tam Novak. Škoda. 1:09 do konce druhého prodloužení, pak by přišly na řadu penalty. No, tak tohle nám také trošičku odpustili rozhodčí, protože Koudelka tam šel do Jelovčiče velmi tvrdě, že teď už asi nechtějí písknout nějaký faul těsně před pokutovým územím. Pozor, ale tady obrovská šance Kanjuha. Naštěstí se tam vůbec nedohodli s Marinovičem a teď si oba vyčítají, že to měli řešit asi jinak. Když už tam byli dva, tak si myslím, že měl Kanjuh zastavit balon pro Marinoviče, který byl v lepší pozici. Že on o něm asi nevěděl. Teď to chtělo patičku. Dobře, Ondra Vahala zmenšil ten úhel, střelí, dobře vyběhl. Doufám, že Ondra bude v pořádku. To byl jenom úder do tváře z bezprostřední blízkosti, tohle ho asi nemůže rozhodit. Marinovič neuspěl, 50 sekund před koncem v obrovské šanci. A pozor, střídání rozhodčí donutili vystřídat Vahalu podle pravidel. Je to o tom, jak jsme se bavili, že pokud vlastně golman je na ploše ošetřen, tak musí vlastně nastoupit náhradní. Lukáš Němec tedy v české brance. Tohle dopadlo dobře, Záruba. A škoda, teď Záruba nevěděl o Jelovčičově, tohle přečíslení, které nekončí zatím golem, ani tohle neskončilo golem, výborně. Obraná práce Koudelky, to by se dalo vyučovat na vysoké škole futsalu. Tak teďka jsme měli štěstí a výborná práce ještě Tomáše Koudelky, protože to bylo přečíslení 3:1. Podívejte se na Koudelku, jak to tam všechno přečetl a ještě odkopl míč pryč. Tohle je neskutečný příspěvek nějakých 40 sekund před koncem prodloužení. Teď už to musíme dobránit. Jelovčič, Seidler a pojď jeden na jednoho. Michal Seidler zkoušel na Vnuka, škoda, a zase musí český tým zpátky. Marinovič přečten opět Koudelkou. Vynikající výkon tohoto hráče. Vnuk nebyl faulován, snaží se vstát z popela. A zase Chorvati, Jelovčič, Kanjuh, výborně Záruba. A teď Tomáš Vnuk. Pojď, Tome. Tohle je faul. Výborně, 7 sekund před koncem. Nakonec francouzští rozhodčí se rozhodli přeci jenom nějaký ten zákrok zapískat. Žlutá karta pro Marinoviče. A na té správné straně se nechá říct. Takže 7 sekund před koncem druhého prodloužení, zákrok na Tomáše Vnuka. Od Daria Marinoviče, dá se říct, dva nejlepší hráči svých týmů se tady střetli v klíčovém momentu. A my doufáme, že tohleto skončí gólem. Tomáš si tam dal výborně nohu, kterou mu vlastně Marinovič v tom skluzu podmetl, takže jasný faul. Jestliže francouzští rozhodčí otočili dva auty, tak jim to rozhodně teď nebudeme zazlívat, protože v posledních sekundách se spíš přiklonili na českou stranu a nám to vůbec nevadí, navíc pátý faul samozřejmě pro Chorvaty. Je to standardka z podobného místa, jak jsme dávali gól, když se trefil Michal Holý, tak možná tuto standardní akci zopakujeme. Michal je na hřišti také, takže věřme tomu,
že to nedojde do penalty a rozhodne mu už teď. Tomáš Koudelka bude zahrávat tuhle tu standardní situaci. Chystá se tam střelec gólu. Michal Holý. Pojď, Michal. Michal Holý a jeho rána, kterou vypoxoval 4 sekundy před koncem. Zoran Primíš, také on pomohl svému týmu, protože to byla rána jako zděla. Ale ještě tady roh. Lob na Michala Holého. Seidler. Holý. Netrefil. Škoda. Vteřina do konce. A je konec. Je konec. Základní hrací doba i prodloužení uplynulo. Stav je stále 2-2, takže tuhletu epochální barážovou bitvu proti Chorvatsku o postup na mistrovství světa 2021 rozhodne poslední možná instance penaltový rozstřel. Jsou tady penalty, je to loterie, rozhoduje prostě i štěstí, kope se ze 6 metrů, hodně, je to hodně i o golmanech, nejenom o střelcích, protože většinou ty střely chodí nahoru pod břevno, takže já i o tom stylu toho chytání říkám, Ondru Vahalu znám ze Sparty, vím, že penalty chytat umí, takže věřím českému týmu. Na druhou stranu, kdo bude do branky? Typuju, že si tam stoupne Ondra Vahala, ale je možnost, že po třech třeba penaltách, pokud Ondra neuspěje, je možný, že třeba na čtvrtou, po případě na pátou, si tam může stoupnout i Lukáš Němec, který určitě se teďka bude rozklíčovat. Z našeho týmu typu střelce, myslím si, že bude Michal Seidler, Michal Holý bude, Tomáš Koudelka, který dával tady i penaltu v kvalifikaci proti Rumunsku, jestli se nepletu, takže Tomáš Koudelka, viděl bych tam i Radima Zárubu, který, když mu je 25 let, tak se nebojí to vzít zodpovědnost na sebe. A pátý hráč, kdyby dneska hrál v zápase, tak bych řekl Lukáš Křivánek, protože ten má vynikající kopací techniku, penalty dával. Že Lukáš Křivánek měl problémy s kolenem po těch zápasech. Problémy s kolenem, navíc teďka nedostal se do zápasu, nehrál. Možná Honza Janovský se svýma zkušenostma z polské ligy, vlastně kapitán rekordu Bělsku Bělá. Takže možná Honza Janovský. Ale tady na ty čtyři hráče, jak jsem zmiňoval, Michal Seidler, Michal Holý, Tomáš Koudelka, Radim Záruba bych si vsadil. Možná ještě Tomáš Nuk, protože oba zápasy předváděl vynikající výkony. Dneska taky jeden z klíčových hráčů českého týmu. Takže i Tomáš Nuk, i když moc si ho nepamatuju, že by kopal penalty, ale je ve formě, je v laufu, věří si, takže i Tomáš Nuk by mohl. Pokládám, že do chorvatské branky nepůjde Vedran, pardon, Žarko Luketin, ale Zoran Primič dnes předvedl dobrý výkon. Když sledujeme detailu gólmana číslem 12, což je Žarko Luketin. Na druhé straně u Chorvatsku střelce, asi ti tři jsou jasní, Marinovič, Novák, Jelovčič, možná Perič bude. Ten si hodně věří, alespoň podle toho, jak se chová na palubovce. A pak je samozřejmě taky otázka. Kaniuch, Duraš možná, Horvat, ten sice taky nehrál, ale levák, výborná střela. Český tým vzývá futsalové bohy. Tak vidíme, vlastně tam, je tam s nima s hráč číslem 5. Davor Kaniuch. Ale on tam celý tým nastupuje, ne pouze pětice hráčů, co bude kopat. Možná Maro Duraš už skóroval v téhleté baráži jednou. Možná nějaké překvapení, Vedran Matoševič. Těžko říci, za chvíli budeme moudřejší. Čeká nás poslední rozuzlení téhleté barážové bitvy mezi Českem a Chorvatskem. Vypadá to, že do branky českého týmu směřuje Lukáš Němec. Tak pozor, faktor zadar může zapůsobit. Připomeňme, že český gólman tam chytil penaltu Tihomiru Novakovi. Teď bude mít proti sobě hvězdu z Kartagény, Dária Marinoviče. A je to gól. Nevadí, nic se neděje. Tomáš Koudelka. Do protipohybu gólmana to zvládl chorvatský hráč bez problémů. Do branky Chorvatů Zoran Primič a proti němu to zkusí Tomáš Koudelka. Věřím, že Tomáš to kopne v kvalifikaci po pravé ruce gólmana nahoru.
kratší rozběh. Je to gól! Ano. Je to gól, srovnáno 1-1. Tomáš Koudelka, výborně. Ale Zoran Primič teď lituje, že nedokázal vyrazit tuhle tu ránu, která ale byla hodně tvrdá. Tak druhý tip také vyšel Davidu Cupákovi, protože kopat jde teď proti Lukáši Němcovi, kapitán týmu Franko Jelovčič. Levák. Pojď, Lukáši. A je to gól nekompromisně pod Víko. Franko Jelovčič. Chorvatsko vystřídalo golmana. Jde chytat hráč číslo 12 Žarko Luketin. A Tomáš Vnuk, troufnu si říct, nejlepší hráč českého týmu dneska. Vnouček, jak se přezdívá hráči Interobalu Plzeň. Tomáš Vnuk. Výborně, Luketin to málem chytil, ale český tým žije dál. Sen o postupu na mistrovství světa trvá. Dobrán. Další, kdo bude kopat, je teď muž s číslem 11, Josip Sutton, rodák z Mostaru, z chorvatské enklávy v tomhletom městě v Hercegovině, a proti němu Ondřej Vahala, také česká změna. Tak pojď, Ondro. A zase nahoru pod Víko, nekompromisní penalta. Modlitba vyslyšena. Michal Holý, takže taky dalšího jsme typli správně. Michal kope na jednu stranu, věřím, že to kopne zase po levé straně golmana, po jeho levé ruce nahoru. Proti němu Žarko Luketin, nikoliv Zoran Primič. Další levák v akci. A zase je z toho gól. Zatím se střelci nemýlí. 3-3. Důležitý, důležitý. A teď půjde. Luka. Přesně jak si říkal, Luka Perič, který tady nedokázal proměnit obrovskou šanci, mohl rozhodnout mnohem dřív než teď, takže uvidíme, co proti němu předvede. Tentokrát zase Lukáš Němec, jsou to velké trenérské šachy dvou kamarádů, Chorvata Mata Stankoviče a Čecha Tomáše Neumana. Trošku, když šel Perič pro balón, tak úplně na něm vidím, že si úplně nevěří, takže pojďme se trefit a Lukáši hito. Ne, bohužel. Chorvaté jsou stále ve výhodě, 4-3. Radim Záruba. Radim Záruba teď směřuje na místo, kde byl před malou chvílí Luka Perič, který opět nezaváhal do protipohybu Lukáše Němce. Co se týče psychiky hráčů, tak vždycky je to horší dotahovat, dokopávat jako druhej. Zase změna, Zoran Primič proti Radimu Zárubovi. A je! Nejhorší možný moment teď neproměňuje. Davor Konjuk jde teďka kopat Radim a pokud Záruba promění, je konec. Ondra Vahala jde do branky. Věřme, že nepromění. Ondro. Chorvatsko je blízko. Davor Konjuk má šanci dostat tento tým po 20 letech na mistrovství světa. Ondro, máš to. No, ještě trochu nervozity. Balón trošku popojel, takže... Takže Davor Konjuk teď může být maličko rozhozen, musí si srovnat míč. Přesně tak. Doufujeme, že ho to vyvede z míry. Ondro, máš to. Nedá. Ano! Je to tady! Ondřej Vahala podržel český tým, Mato Stankovič se na to nemohl dívat, tak utekl někam úplně do zámezí. Výborně, Ondra Vahala. No ale teď český tým musí vyrovnat. Michal Seidler, Jumbo. Musí vyrovnat, Chorvaté stále jsou blíž. Střelec. Věřme, že promění. A Chorvati budou pod tlakem. Michale, dej. Jo, ano. Je to gól. Těžká pozice pro českého kapitána Michala Seidlera, který to zvládl. Jumbo zase zvlétlo. Výborně, Jumbo. Na penaltu dotýká Matej Horvát, hráč, který dnešním utkání příliš toho neodehrál. A do branky se opět staví Ondra Vahala. Protože se chytil na té předchozí penaltě. Zvedl si sebevědomí a teď věříme českému brankáři, že vychytá Mateje Horvata. Ondro. Tak pojď, Ondro. Pojď, Ondro. Ano! Je to
tady Ondřej Vahala chytá druhou penaltu v řadě. Vychytal leváka Mateje Horvata a teď. Výborně, Ondra. Přichází Lukáš Křivánek, který dnes nenastoupil. Ne, pardon. Lukáš Křivánek. Ano, je to Lukáš Křivánek, který dnes nenastoupil, ale ty jsi zmiňoval jeho schopnosti. Lukáš to umí, věřím mu, že to dá a postoupíme. Pojďme. Tak to jsou nervy. Tak to je škoda, Lukáš Křivánek. Tak to jsou nervy. Teď poslal balon do hrudi. Překvapuje mě Žerka Luketina. Překvapuje mě, že na penaltu nejde Tihomír Novák. Asi si nevěří po té, co neproměnil. Na Ondru spoluhráče bývalého ze Sparty. Že by Ondra do třetice chytl? Věřme tomu. Maro Ďuraš. Tak to byla veliká škoda. Český tým teď byl kousíček od postupu na mistrovství světa. Lukáš Křivánek ale neproměnil a teď si to určitě vyčítá. Co Maro Ďuraš? Dává gól a teď je pod tlakem český tým. Matěj Slováček. Matěj Slováček musí proměnit. Tak to je neuvěřitelné drama. Neskutečná zápletka. Žarko Luketin samozřejmě zůstává, předchozí penaltu chytil. Dneska musíme říct, že ať už postoupí jakýkoliv tým, tak to bude s obrovským štěstím. Český tým se drží za ramena. Mato Stankovič čeká. Matěj Slováček dává gól. Výborně, Mark. Matěj Výborně. Slováček byl pod obrovským tlakem. Teď jsou zase Chorvati. Hráč číslo dvě. Vedran Matoševič. Typoval jsem ho na penaltu už dřív. Jde až teď. To jsou nervy. Ondřej Vahala potřebuje přidat třetí úspěšný penaltový zákrok. Osmá série. Neskutečné nervy. Ondro, máš. Ano! Je to tam! Tak a teď, kdo bude rozhodnout? Honza Janovský. David Drost. David Drost. Jirka Vokoun nakonec. Jirka Vokoun taky nehrál ani vteřinu. Jiří Vokoun s číslem 3. Ale věří si, sám si řekl, že chce jít na penaltu, což je dobře. Věří si, takže věřme tomu, že ji promění. Hráč aktuálně AC Sparty Praha. Jiří Vokoun. Pojď, Jirko. Ano! Je to tam! Je to tam! Jiří Vokoun rozhoduje tuhletu neskutečnou bitvu s Chorvatskem. Český tým znovu po 8 letech na mistrovství světa. To je neuvěřitelné. To byla epická, dramatická záležitost. Mato Stankovič je smutný. Česko jde na mistrovství světa 2021 v Litvě. Nakonec neuvěřitelný hrdina Jiří Vokoun, který dokázal rozhodnout v deváté sérii penalt. No to je neuvěřitelné. Český tým tenhle ten postup doslova vydřel. Neskutečný, strašně moc. Škoda, že tady není zaplněná hala vodová, která by si to s klukama taky užila. Ale je to tady nepopsatelný, kluci se teďka radují, objímají si celý realizační tým. Je to něco neskutečného, podařilo se postoupit na mistrovství světa v Litvě 2021. Doufejme, že tam uvidíme i diváky, kteří jsou v našich televizí a přijdou nás podpořit, protože předchozí mistrovství, které se hrálo v Thajsku, v Brazílii, v Kolumbii, tam to bylo složitější se dostat, ale teďka je to v Litvě, tak věřme, že přijedete a náš český tým podpoříte. Jestli tam nějaký diváci ovšem budou, to se teprve uvidí. Každopádně my voláme do celého futsalového světa velkou novinu. Česko dokázalo v barážovém dvojutkání vyřadit favorizované Chorvatsko po nervytrásajícím penaltovém rozstřelu, který rozhodl muž z lavičky Jiří Vokoun. Je to fantazie, Tomáš Neumann, myslím, si to strašně užije. Sám říkal, jak ho to stálo strašně moc psychických a fyzických sil. Říkal před zápasem, já jsem tak strašně unavený z toho všeho, co se dělo, že to není vůbec možné, že působil strašně skleslé, ale samozřejmě byla v něm ta jiskra, kterou v sobě má, aby táhl českou reprezentaci na mistrovství světa. To se podařilo po čtvrté v historii. Je Česko na mistrovství světa. Něco neskutečného, je to úžasný, opravdu paráda. Klobouk dolů před klukama, jak vyhráli oba dva zápasy jako mančaft, prostě odjezdili po zadku, odjezdili po palubovce, jeden za druhého prostě. Nejde vypíchnout nějakou individualitu, když
Oba golmani zachytali výborně, Lukáš Němec předvedl skvělý výkon ve Chorvatsku v Zadaru, Ondra Vahala předvedl výborný výkon, tady podržel při penaltách, vychytil 4 penalty, se nepletu. A těma rozdílovými nebo těma hráčema, co trošku vyčnívali, tak byl jednoznačně Tomáš Koudelka, Tomáš Nuk a v dnešním utkání se k ním přidal Radim Záruba, ale celý tým předvedl skvělý kolektivní výkon a už se těším na příští rok, jak kluci budou na mistrovství světa v Litvě a předvedou tam, jak se hraje český futsal. Český futsal jede do světa z hůru do Litvy 2021 po Tajvanu, Japonsku, Tajsku, teď tedy litevský šampionát a myslím, že někteří hráči by mohli udělat velký krok ve své další kariéře, třeba 26-letý Tomáš Nuk, ale to teď nikdo neřeší, protože Česko je na mistrovství světa po čtvrté v historii. Obrovský úspěch proti velesilnému chorvatskému celku. Tady opravdu jednoznačně zvítězil týmový duch téhleté fantastické party. V Chorvatsku tedy v sobotu v Zadaru 2-2. Tehdy se trefil Radim Záruba a Lukáš Rešetár, který dnes nemohl hrát. Tady zase 2-2 po brankách Michala Holého a opět Radima Záruby. Ale nakonec to všechno museli rozlousknout penalty. Nich byl český tým šťastnější, úspěšnější. A nakonec rozhodl s číslem 3 Jiří Vokoun, který nehrál snad ani sekundu. Tady jsou ještě statistiky tohoto zápasu, který vyzvedal diváky ze sedaček, jenže nemohl, protože vodovka zeje prázdnotou. Nemůžou se diváci. No a teď ještě jednou celý zápas a jeho rekapitulace. Nejprve v 7. minutě Tihomir Novák poslal Chorvaty do vedení. Tihomir Novák, bývalý hráč pražské Sparty, se trefil v obou zápasech. Tady asistence Radima Záruby a gól Michala Holého. Podívejte se, jak to krásní čeští hráči sehráli. Vedran Kaniuk dostal jesličky. Pak Dario Marinovič a jeho individuální technika. Musíme říct, že tahle ta hvězda ze Španělska, z Kartagény, nebude na mistrovství světa, kdežto české hvězdy ano. Tady ještě jednou chyba Slováčka. No a Marinovič, to je opravdu světová extra třída. Gól dal Matoševič, aby jsme dostáli všem zpravodajským povinnostem. No a tady je tečovaná střela muže zápasu Radima Záruby, který dal tedy gól a připsal si asistenci v domácí hale ve Vodově ulici. Sice hraje ve Slávii, ale tady vyrůstal. No a tady už vidíme dalšího hrdinu Ondřeje Vahalu, který chytal penalty jak na běžícím pásu. A nakonec mezi nohy Žarka Luketina rozhodl Jiří Vokoun. Krásně to trefil a tohle je postupová penalta. Český tým je na mistrovství světa a řekněme si upřímně, v kolika kolektivních sportech český tým dokáže postoupit na světový šampionát. Zase tolik jich není a Česko to dokázalo ve futsale. No a teď už půjdeme na rozhovory. Jako první se možná za chvíli s námi podělí o své pocity trenér reprezentace Tomáš Neumann, který před chvíli říkal, že potom to už vydrží úplně všechno. Tak pane trenére, jak moc psychicky náročné pro vás to dvojutkání bylo? No, už ani ne to utkání, ale to předtím, co se všechno dělo jako před tím utkáním a mám vysoký tlak, mi začala jít krev z nosu, ale to je už teďka pase všechno. Stejně jako první zápas, tak i ten dnešní skončil 2-2. To prodloužení a pak ty penalty, samozřejmě byla obrovská loterie. Co vy jste zažíval, když si Jiří Vokoun řekl, že půjde na penaltu, který vlastně do té doby nehodl? Já jsem tam Vokyho posílal už dřív, on byl připravený i na prodlouženou desítku a já mu věřil, že to promění. A v dnešním zápase oproti zápasu v Chorvatsku výrazně aktivnější výkon z našeho pohledu. No, my jsme věděli, že hrajeme na rychlejší palubovce. Věděli jsme rychlejší balóny, že budou a že musíme hrát aktivněji, protože jak nebudeme hrát aktivněji, tak to může být pro nás smrt. Když řekneme, že 2-2 náskok z Chorvatska byl vlastně, nazveme to náskokem, tak ten vlastně zmizel po první půli, tak jaké byly pokyny do toho druhého poločasu? My jsme byli horší v osobních soubojích a byli jsme horší v běháních a tyhle ty dvě věci jsme museli změnit a to jsme trošku zlepšili, i když na můj vkus to nebylo úplně ono, ale zaplať pánbu, že to takhle dopadlo.
Střídání brankářů vlastně při penaltovém rozstřelu, chvíli tam byl Lukáš Němec, chvíli Ondřej Vahala. Podle čeho? No, Ondra chytil penaltu v Chorvatsku, teda Lukáš chytil penaltu v Chorvatsku, tak jsme ho tam chtěli dát, prostě chtěli jsme vidět, jak se to udělá s Chorvatama, jaký nervy, a hlavně jsme Ondrovi chtěli trošičku odfrknout, aby tam nebyl na pět penalt. Myslím, že jsme slyšeli obrovský balvan, který vám spadl ze srdce, tak co vy teď máte v hlavě, co se vám teď myslí v emocích? Je to úžasný pro celý český futsal a doufám, že to využije, protože tenhle ten postup na mistrovství světa nám může velmi pomoct, nejenom marketingu, mediální stránce, ale i pro hráče a začínající je to skvělá reklama pro futsal. Patr Redík, a gratulace k Litvě. Děkuju moc, díky. A další, kdo bude hodnotit z českého týmu dnešní zápas, je Radim Záruba, který vlastně zařídil obě ty branky. Radíme, ten první poločas, ten byl o poznání, řekněme, aktivnější s obou stran než ta druhá půle. Bylo znát, že už prostě je to 2-2? Jo, tak určitě, tak první poločas, my jsme to říkali v těch rozhovorech, my jsme se koukali na videa, Chorvati jsou silní na balónu, bohužel nám dali gól jak na 1-0, tak na 2-1, museli jsme dohánět. A v druhé půli už nechtěl udělat nikdo chybu, takže neřekl bych, že se to dohrávalo, ale bylo to určitě opatrný. Vy jste měsíc nekopli do míče, přesto u vás třeba osobně góly jak v prvním, tak v druhém zápase, tak evidentně jste byli nažavení. Tak já jsem měl celkem dobrou formu před tou pauzou, myslím, že byla škoda, že se teda přestalo hrát, ale bylo to asi jenom o zvyku, jako když se naučíte na kole, taky to nezapomenete, takže samozřejmě byl to úplně jiný pohyb, než běhat na páse nebo doma klikovat, takže tam 3-4 dny nám trvalo, než jsme si zvykli, ale myslím si, že jsme to zvládli velice dobře a v rámci našich možností, a tohle je výsledek, postoupili jsme na mistrovství světa. Že se zastavím u jedné věci, hrálo se o mistrovství světa, vy přesto jste dokázal v jedné situaci předvést gesto fair play. Tak ne, že bych ho úplně předvedl, ale já jsem v tu chvíli uhýbal Novakovi a on se mě vůbec nedot, takže jsem rychle vstál. Rozhodčí to bohužel pískl, já jsem se snažil mu ukazovat, že to faul nebyl, ale on už to nechal to být tak, jak to bylo, a pak už to bylo na rozhodčím. Samozřejmě se mě nedotkal, faul to nebyl. Co rozhodlo o vašem postupu? Tak, že Vahy chytl 3 penalty, no, takže pak samozřejmě štěstí, a myslím si, že rozhodlo, že se tu sešla jako skvělá parta, která spolu držela, a myslím si, že tohle to je ta odměna. Všichni jsme to chtěli už poprvé na tu kvalifikaci, tam nám to bohužel nevyšlo, tam jsme podcenili prvních 5 minut a teď jsme nepodcenili nic a jsme tam. Radíme, díky a gratulace k postupu. Jo, děkuji, mějte se. Ahoj. Další, kdo bude zápas hodnotit, je jeden z hrdinů penaltového rozstřelu, Ondřej Vahla, který je neuvěřitelně vážný. Vy nemáte žádné emoce? Mám emoce, ale já jsem 5 dní proležel s horečkou a nějaký střevní problémy s kapačkama, takže já jsem vůbec rád, že jsem rád. Jak vy byste zhodnotil ten penaltový rozstřel, který, to byly obrovské nervy? Jo, bylo to hrozný pro kluky. Já jsem tam o to, abych něco chytil, a myslím si, že ty penalty s českými docela jdou, takže zaplať pánbu za to, že mi to tam 3x trefilo a kluci to proměnili. Ondro, díky a gratulace k postupu. Super, díky. My se vám ještě pokusíme samozřejmě poskytnout dojmy střelce vítězné branky Jiřího Vokouna. Jirko! Hrdinou dnešního zápasu byl Jiří Vokoun. Jiří, pojďme k té vaší samotné brance. Vy sám jste si řekl, že chcete střílet. Ne, ani nevím, koliká ta byla série, ale osmá. Myslím si, že byla tak osmá, no. A už tam nebylo moc lidí, co by mohli kopat, a jelikož jsem byl určený na dlouhý, tak jsem šel zkusit tu krátkou, když jsem ji kopal asi po druhý nebo po třetí v životě. Když jste se podíval vlastně, proti komu kopete, byl to náhradní golman. Věděl jste, kam půjde, nebo vy jste naopak věděl, kam budete kopat? Já jsem spíš chtěl zavřít oči a dát ránu pod břevno a absolutně jsem to netrefil, takže jsem rád, že to tam prošlo nějak houslem, a jsem rád, že se to povedlo. Když se podíváme na oba dva zápasy, co rozhodlo o postupu českého týmu na Litvu? Já bych řekl, že skvělá jakoby taktika i defenzíva, že jsme hráli jako tým, že oni mají individuality výborný, ale my jsme hráli týmově, a to si myslím, že rozhodlo.
Jaké emoce teďka zažíváte, protože když se to rozlosovalo a věděli jste, že dostanete Chorvatsko, tak samozřejmě tam bylo mírné zklamání, protože vy už jste to sám zmínil, Chorvati byli favoriti. No, bylo to těžký s těma Chorvatama, jako byli tam určitě jednodušší soupeři, ale dá se hrát s každým, takže nám bylo jakoby jedno, jestli ho sem Chorvatsko nebo Finsko, musíme postoupit přes každýho, když chceme hrát na mistrovství světa. Co vás teď čeká? Myslím teď nejbližší hodiny. To se uvidí. A asi to bude divoká noc trošku, no, asi to oslavíme lehce. Jirko, díky, užijte si to a gratulace. Díky, díky. Nezbývá, než souhlasit se slovy Jiřího Vokouna, který zmínil, že rozhodl týmový duch a spolupráce proti chorvatským individualitám. To se dá podtrhnout a dát k tomu vykřičník, protože tohle je asi to nejdůležitější, co posunulo český tým na mistrovství světa, tedy organizovaná práce. Myslím si přesně tak, jak říkáš, jak říkal Jirka, jak říkáš ty, Tomáši, přesně organizovaná hra, dobrá zvolená taktika, poctivá defenzivní činnost, využití maximálně standardních situací, breaků, a to prostě rozhodlo a jsem strašně rád za kluky a bylo to úžasný. Český futsalový tým tedy postupuje na mistrovství světa 2021 v Litvě. Mějte se krásně a s tímhle nádherným sportem zase někdy na viděnou a naslyšenou. Pěkný zbytek večera.